of the darling city. Working for the man every night and day. Think we'll keep on turning. Primary keep on burning. And we're rolling. Rolling. Rolling, yeah. Rolling. Rolling on the river. Rolling on the river. Večer, dámy a pánové, zdravíme vás všechny doma u televizních obrazovek a zdravíme vás všechny zde ve velkém barandovském televizním studiu. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer vám všem. Rok se sešel s rokem a je tady zase 31. prosinec. Už jenom necelé 4 hodiny zbývají do příchodu roku 2017. A my jsme moc rádi, že jste se je rozhodli strávit právě v naší společnosti. Jak to teď asi vypadá u vás doma? No, umím si to představit. Šampaňské se chladí, stoly přetékají dobrotami, jednohubky, chlebičky, různé chipsy a tak dále. A vy jste se usadili se svými blízkými k televizním obrazovkám. A na nás teď je, abychom vám to čekání na nový rok zpříjemnili. Jak je libo, milí diváci, od toho jsme tady a nejsme na to sami. Jenom se podívejte do našeho skvostného publika. I letos se tu poslední den v roce sešli kolegové, moderátoři, herci, zpěváci, baviči a všichni v dobré náladě. Jak jinak? Je to tak? Mám pravdu? Ano, ano. Ano. A když se rozhlednu tady po mé pravici, vidím samé slavné, známé tváře, samé úžasné kolegy. Hned to vezmu z kraje. Honza Musil, Pavlinka Kavková, Pavlinka Wolfová, no Otta Jirák, Heidi Janku. Ano, ta už má dopyto. Slezáček, Olda Wiesner, Igor Bareš. Jan Přeučil se svou úžasnou, krásnou manželkou Evičkou Hruškovou, Bára Motlová a další kolegové. Ahoj, dobrý večer. Dobrý večer. No a na druhé straně nejvyšší, kdo pak je tady? Petra Černocká se svým manželem, prosím vás, to je ten vlevo, ten vpravo, to je Standa Hložek. Hele, a když se podíváte dozadu, ta roztomilá blondýna, s kým je tady? S Mírou Noskem nebo s Peťou Jablonským? Hele, nebo možná s Oldou Navrátilem. Ty bys dostal doma od Monči teda. Dobrý večer vám všem. No, jak vidíte, my tady na Barandově jsme připraveni. Desítky umělců jsou nažhaveni předvést to, co si pro vás na dnešní slavnostní večer připravili. A protože těch písniček, scének a povídání je opravdu hodně, na jedno jediné jeviště se už letos prostě nevejdeme. A tak tu pro vás máme jednu novinku. Letošní barandovský Silvestr nebude probíhat na jednom pódiu, ale hned na dvou. A abychom to všechno briskně a k vaší spokojenosti stíhali, máme tu s Kateřinou letos dokonce i pomocníka. Mm-hmm. Právě přibíhá náš moderátorský kolega Vlasta Korec. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj, dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, ahoj.
Dobrý večer, zdravím vás všechny tady v sále a také u televizních obrazovek. Hezky jsi to řekl, on bude dobrý, to jsme nevybírali špatně. Prosím tě, Vlastíku, my si tě ale musíme oskoušet, víš, jako takže se zadívej do kamery, vyber si, kterou chceš a něco pěkného nám pověz. Ukaž, co tady můžeš sem. Ano, tady. Co máš na mysli? No cokoliv, já nevím, nějaké jazykolam nebo co jsi připravil, ať ukážeš, že to jsi kvalitní moderátor. To jsme se učili na JAMU i na konzervatoři, takže ano. Jdeme do toho. Nejnenapodobitelnější, popokatepetl, kapala kapka, klapala klapka, kapala kapka, klapala klapka, anebo třeba nová výjmenovaná slova pozor. Brzy jazyk nazývat letiště Václava Havla. No, výborně. To půjde. Já věděla, že jsme si silvestrovského moderátorského kolegu vybrali správně, je prostě úžasný. No tak prosím tě, utíkej na to své pódium a až nastane ta správná chvíle, my se ozveme. Připrav si nějakou pecku na jasně, na mějte se tady hezky, držte se, ahoj. Ahoj. Kapala, klapka, kapala, kapka. Ne, ty to prostě vůbec neskoušej. No. Já ti jenom řeknu, že jestli tedy silvestrovský moderátor musí projít tím jazykolamovým testem, tak to já asi neprojdu. Ale od toho přece máme Vlastu. Od nás se očekává jen to, že budeme vtipní, rozumíš, že budeme příjemní a že ano. Nám to bude hlavně slušet. No tak v tom ovšem nevidím nejmenší problém. Dámy a pánové, milí televizní diváci, Barrandovský Silvestr 2016 právě začíná! Vlastíku, a teď si ukáž. Chtělo by to na začátek nějaké speciální překvapení, abychom upoutali naše diváky a navodili tu pravou silvestrovskou atmosféru. Já si myslím, že náš dnešní první host jednoznačně splní vaše očekávání. Letos slaví 30 let na hudební scéně a kdybych já osobně měl tu možnost a uděloval nějaké řády nebo vyznamenání, tak on by tu medaili ode mě jednoznačně dostal. Dámy a pánové, právě teď přichází zaspívat své největší hity. Apropo, máš silvestrovsky naladěnou kytaru? Určitě, určitě. My jsme vypalo i včera, takže ano. Já si myslel takhle, jestli si ladil. No tak je Silvestra, ne? Jasně. Petr Nač! Znova krásně vypadá. Právě
som sám pevne rozhodol, že nikdy viac nezostanem. Slúbil som si to, ak to by bol trochu proti, má to márne. Musíš to cítiť, ešte sa to dá zachrániť. So mnou nikdy nezostárneš, so mnou nikdy nezostárneš, so mnou, oh, oh, nezostárneš. So mnou nikdy nezostárneš, so mnou nikdy nezostárneš, so mnou, oh, oh, nezostárneš. Vieme ľúbiť len tých, čo nás ľúbia, byť ľudský k tým, čo sú k nám ľudia. Tak chodte sa byť trocha na bok, zlí nemajú nárok. Sme svoji, ten pocit nesie nás, hore viac a zás. Sme svoji, a ten, kto nie je náš, nedosiahne nás. O rýchlejší úder, zbytý a bez lásky, ťažko niekto zmúdrel. Povolte myšlienky zovreté do pestí. Láska je tu s nami, buďme s ňou. Láska je tu s vami, buďte s ňou. Se nám ta silvestrovská oslava krásně rozjíždí. Stejně je to zvláštní, Aleši, my na nový rok pořád ještě čekáme. Ale třeba v takových tichomořských státech Kiribati nebo třeba Samoa, tam už mají rok 2017 od našich 11 hodin dopoledne. A slavili třeba už na Novém Zélandu nebo v Austrálii. No a aby to bylo ještě zajímavější, my naopak přivítáme nový rok. Půjdeme si lehnout a až budeme zítra v 11 dopoledne vstávat, budou teprve začínat slavit na Havaj. Mimochodem, proto tam poslední den roku tráví celá řada hvězd showbiznisu, prý aby pomalej stárnul. No ono vůbec platí jiný kraj, jiný mrav. U nás k Silvestru patří tradičně večírky, alkohol, jídlo, ohňostroje a samozřejmě i televizní estrády. Jsou ale státy, které slaví úplně jinak. Třeba takový Dánové, ti mají nádherný zvyk.
O silvestrovské noci chodí po domech svých přátel a za dveřmi jim rozbíjejí porcelán. No, tak to bych měl opravdu z toho radost tohle najít za dveřma. Nepočkej, to je právě ten zvyk, víš? Čím víc střepů za dveřmi najdeš, tím větší budeš mít v příštím roce radost. No, protože to znamená, no prostě jako u nás, střepy na zemi, štěstí, chápeš? Štěstí v novém roce. No, mně se moc líbí polský zvyk a ten asi doma zavedeme. Představte si, na nový rok se v Polsku vůbec nesmí uklízet, protože tím bychom prý vymetli z domova štěstí. Tak mě napadá, pokud bychom spojili ten dánský a polský zvyk, budeme mít doma nepořádek až do Tří králů. Ale pojďme dál letem světem, třeba do Rakouska. Tam si dnes dle starých zvyků dávají malé talismany v podobě prasátek z čokolády nebo z marcipánu. To je hezký, to by se dalo zavést klidně i u nás. Na rozdíl od zvyku Filipínců, ti mají, představte si, po celou dobu oslav otevřená okna i dveře, aby si zajistili blahobyt. Tak u nás bychom, myslím, pěkně zmrzli a ještě by nás přitom vykradli. A to mně se naopak moc líbil jeden brazilský zvyk. Tam totiž si o půlnoci nechávají lidé omít v moři nohy 7 vlnami. To je romantické, ne? Krásně. Ovšem pozor, akčněji to berou v Peru. Tam se prý o půlnoci sousedé poperou, aby vyřešili staré spory a do nového roku vstoupili s čistým štítem. Já bych měl několik adeptů na pár facek, no? A to nejsem ani peruánec. Ne, klid. Já jsem právě pro něco klidnějšího, třeba v Irsku. Tam klepou chlebem na stěny domu, aby zaplašili zlé duchy. V jižní Africe vyhazují podle tradic o půlnoci z oken starý nábytek. No tak to bych teda byla opravdu moc šťastná, kdybych šla po ulici a z paneláku na mě spadla nějaká almara. Ale já jsem našla ještě jeden netradiční zvyk. Na Sibiři se o půlnoci potápějí do zmrzlého jezera, a to prosím i s vánočním stromečkem. No, to by se mi teda opravdu nechtělo. Ale hele, tohle se ti bude líbit. V Itálii musí podle tradice nosit pod oblečením červené spodní prádlo. Aleši, co máš na sobě? Červené spodní prádlo, je to prý pro štěstí. A když se v tom červeném spodním prádle na nový rok s někým vyspíte, jo, budete mít po celý rok hodně sexu. Wow. No, já bych tady to putování po světových silvestrovských zvicích utnula, ano. No, protože jsem konzervativní a mám ráda ten náš hezký, klidný, český, tradiční silvestr. Jsem stoprocentně pro a proto se vracíme k tomu alkoholu, jídlu, ohňostrojům, prskavkám, petardám a televizním estrádám. Ano, celý Barrandov dnes žije silvestrem a proto na druhé pódium opět zdravíme Vlastu Korce. Ahoj, já vás také zdravím. Já vím, že do půlnoci mám ještě dostatek času a já bych, prosím vás, já bych se rád teď něco vyzkoušel. Můžu? No samozřejmě, my jsme zvědaví, co to je, když je ten Silvestr. Tak dobře, tak poslouchejte, jo. 3, 2, 1. Blondýna telefonuje. Dobrý den, prosím vás, je to kadeřnictví? Ne, tady je řeznictví. Ježišmarja, tak proč to berete? Dobrý. Funguje to, já jsem rád. Dámy a pánové, Václav Vidra, Michal Novotný a vtip za stovku. Dobrý večer, přátelé, sledujete silvestrovské vydání pořadu Vtip za stovku. No a dnes jsme si pro vás připravili několik vzácných hostů. Pozvali jsme totiž naše slavné komiky. A první z nich právě přichází. Dámy a pánové, legenda českého humoru, pan Felix Holzmann. Dobrý večer, tak já jsem tady, vážení přátelé, a to je ten vtip za stovku, tohleto? No samozřejmě, Felixi. Aha. Můžeš si rovnou nějaký ten forek hodit? Takže to výklad tak mohl taky něco vyhrát, jo? Ne, Felixi, tohle je silvestrovský speciál, takže jenom vtip, ano? Jo, přece jenom, že to vtip za stovku, my to tři dramaturgy mi to říkali, že je to vtip za stovku, tak kdybyste... Tak jo, Felixi, šik, tak jo, tak... Prosím tě, no, tak tady... No, já nechci být nějak za žida, že jo? Dobrý, no, to je stovka, když nechci no, být za žida, tak řekni to nějaký židovský. No tak, jestli mám tu stovku, no tak bych možná mohl říct takový jeden židovský. No dobře, tak vážení přátelé, to mám takhle, kon leží na smrtelné posteli, víte? No tak tam leží a umírá, víte? Co by tam taky jinak dělal, že jo? A leží a okolo něj jsou tím příbuzný, že jo? A jsou tam babičky a dědečkové a synové a dcery. No a ten kon, já taky tety, víte, a strejdové tam jsou. No,
všichni? No a ten koncept tá takhle z posledních sil, jste tady všichni? Oni říkali, no jistě, všichni jsme tady, no jo. Jo, opravdu všichni? No opravdu jsme tady všichni, odpovídaj mu. I Sára je tady, jo? No, teď říkáme všichni, jo, samozřejmě všichni. Jo, a Ištván taky je tady? No, teď ti to říkáme, úplně všichni jsme tady. Aha, všichni, no jo, ale tak proč do prdele necháme ty svítit v kuchyni? No jo. No. Děkuju vám, děkuju vám moc krát tam. Děkuju za tu stovku tady, nad skánou. Tak díky, ano. Felixi. No, ale my tady máme taky pár dobrých vtípků. Tak já začnu, jo? Tak začni. Pepíček je poprvé v zoo a ptá se, tati, proč na mě ta gorila za sklem tak divně kouká? Mlč, prosím tě, jsme u pokladny. Chlap vstoupí do hospody a povídá, teď vám budu vyprávět ale krásný vtipy o policajtech. Pozor, pozor, pane, já jsem taky policista, povídám už od piva. No dobře, tak jo, já vám budu vyprávět pomalu a dvakrát. Když jsem byl mladší, nenáviděl jsem účastnice svadeb. Tetičky a známé babičky chodili ke mně, štípali mě do tváře a smáli se a říkali, ty budeš další. Přestali s tím, když jsem jim na pohřbech začal dělat to samé. Přijde slečna do sex shopu a žádá Robertka. A prodavač jí ukazuje, tenhle je za $25, tenhle za $35. Počkejte, počkejte, a tenhle velký pruhovaný? No, ten je za $125. No, tak mi ho dejte, ano. Za chvíli přijde šéf a říká prodavači, tak co, jak jdou kšefty? Dobrý, dobrý, právě jsem prodal svou termosku za $125. No a teď bychom mohli předat slovo komikovi, pro něhož byl právě Felix Holzmann velkou inspirací a vzorem. Luděk Sobota. Dobrý večer, vážení přátelé. Já jsem tady vlastně náhodou, jo. Já jsem tady šel okolo, já jsem si říkal, co to tady je, ale co to je? Co to je tohle z toho? Ahoj, Silvestr, a vtip za stovku a... Ne, Lučku, samozřejmě, jaký by to byl Silvestr bez tebe? A když si v tom vtipu za stovku řekneš nám taky nějaký vtipek? No takhle, vzpomínám si na takový jeden, jak dva manželé šli do té zoologické zahrady. Jo, a jsou tam ty zvířata a teď a oni chodí takhle po té zahradě a koukají se na ty žirafy a slony a to, a teď dojdou k těm klecím, jak jsou tam ty pavijáni, jo. A teď ta jeho žena přijde k té kleci a ten pavián najednou se roztáhne ty mříže, jo. A teď tu manželku začne strhávat dovnitř a teď jí začne strhávat ty šaty, jo. A takhle to z ní rve a ona křičí, pomoc! Muži, co mám dělat? A on jí odpovídá, no jako vždycky, řekni, tě bolí hlava. Nashledanou. Hezkej si veste. Díky. Ten byl opravdu ze života. A my tu máme taky dalších pár kousků ze života, co? Tak jdeme na to, vaši. Tak jo. Každé ráno chodí kohout do kurníku a políbí 9 z 10 slepic a 10. vytrhne pírko. Takhle je to i 2., 3., 4. až 9. den. 10. den se poslední slepička naštve a ptá se ho, proč každý ráno políbí 9 jejich kamarádek a jí vytrhne pírko. Kohout se načepíří a zašeptá jí do uška, tebe chci vidět nahou, baby. Na hřbitově naříká muž hlasitě nad hrobem. Ty jsi neměl zemřít. Ty jsi neměl zemřít. Soucitný kolemjdoucí se přiblíží a ptá se s účastí. Promiňte, někdo z vaší rodiny? Ale ne, tady leží první muž mý ženy. Sedí muž u televize. Přijde žena a slyší manžela, jak vykřikuje. Ne, nedělej to, nedělej to. Manželka se ho ptá. Na co se to díváš? Na naši svatbu. Doufám, řekla mu po sexu, že se mohu spolehnout na vaši diskrétnost. Buďte klidná, ujistilí. Neřeknu o tom ani vlastní ženě. Otec a matka se domluví, že když budou chtít souložit, tak aby to nebylo před synkem nápadné, budou tomu říkat, že jdou prát prádlo.
Jednoho dne přijde manžel do kuchyně a povídá: Viruš, tak já bych šel vyprat to prádlo. Víš, Pedo, zrovna teď se mi rozbila pračka. Tak se to opakuje 3 dny za sebou, až jednou přicupitá manželka do pokoje říká: Pedo, tak můžeme na to prádlo? No to už je dobrý, já jsem to přemáhl v ruce. No, Míšo, a koho tu máme teď? No, Ašiku, já si myslím, že bychom tu mužskou převahu měli vyvážit nějakou ženou. A proto jsme pozvali velmi vyváženou ženu, moderátorku a spisovatelku Halinu Pavlovskou. Halino, vítejte, vítejte. Tak, Halino, dobrý večer. Dobrý večer. Jaký dáš vtip ty, Halino? Tak já bych si zvolila takové pěkné téma, které se jako teď hodí po svácích, že jo? A to je, jak přežít diety, že jo? Já teda osobně myslím, že jsem na to docela odbornice. Já bych řekla, že tlustý ženský mají výhodu, že si třeba můžou vymodelovat prsa, kde chtějí. Ovšem já osobně teda rozhodně nemám žádnou nadváhu. Já mám podvýšku. To je rozdíl. I když jeden doktor někdy se jako načknul, že jsem údajně tlustá, jako, tak jsem se jako ptala, jestli teda zná nějaký trik, jak se zbavit té obezity, že? On říkal, znám takový jako cvik. Asi takhle se to dělalo. Zleva doprava, zprava doleva. Říkám, a kdy mám jako ten cvik používat? A on říká, pokaždý, když vám někdo nabídne jídlo. Tak jsem mu říkala, že se mi to moc jako nelíbí, tenhle ten cvik, tak jestli má něco jinýho, tak on říkal, tak potom už pomůžou jenom brambory. Říkám, což je jako jíst? On říkal, ne, okopávat. Takže moje poslední rada je, chceš-li býti tenkou tyčkou, jez polévku, leč vidličkou. Hezký nový rok. Jasného Silvestra. Dobrý večer. A co k tomu dodat? Snad jenom dívejte se na nás i příští rok. Šťastný nový rok a brzy na viděnou. Chválně, milí diváci, my se díváme, co dobrého máte u vás na vašich silvestrovských stolech. Jako bych to tušil, chlebíčky, jednohubky, slané tyčinky, čipsy. Hele, tamhle to dokonce vypadá na kaviárek, vy si žijete, no jo. Ale víte co, všechno je to klasika. Co si dneska tak trochu vyhodit z kopítka a dopřát si některou z 10 nejpotravin světa? To je skvělý nápad. Kdy jindy než dneska, že? Tak já bych doporučila třeba piemonské podzimní bílé lanýže. To je opravdová delikatesa. Rostou v Itálii, nedaleko městečka Alba, a 1 kilogram si můžete pořídit za 100 tisíc. Aha. Je to totiž nejdražší delikatesa světa. Tak na to já nemám. Já bych raději doporučil sýr Vieux Boulogne. To je francouzský polotvrdý sýr z kravského mléka, který se potírá pivem. Jenom budete muset malinko upozornit sousedy, že je nečeká nic příjemného. Je to totiž nejsmradlavější sýr světa. Představte si, že pařížský univerzitní tým musel pro jeho analýzu použít elektronický nos, protože ten lidský by to prostě nezvládl. Francouzské zákony jej dokonce zakazují převážet v taxících a v městské hromadné dopravě vůbec. Tak to musí být dobrota. Já bych tedy na jednohubky doporučila raději pikantní papričky Infinity. Ty vám zaručí, že talíř zůstane plný až do rána a že nikdo nebude uzobávat. Jde totiž o nejpálivější papričky světa. Jen pro srovnání, známé papričky Jalapeño mají na stupnici pálivosti 2500 bodů. Omáčka Tabasco pak 5000 bodů. A zmíněné papričky Infinity, teď se prosím podržte, 1 000 000 a k tomu ještě 67 tisíc bodů. No tak, aby si člověk pořídil plechovou hubu. Já doporučuji pro dnešní slavnostní tradiční večeři norskou delikatesu. Osolenou, vysušenou ovčí hlavu. Ano, slyšíte dobře, jde o jeden z nejvyhledávanějších pokrmů. Turisté jej berou jako adrenalinový zážitek. Tahle dobrotka, teď poslouchej, jo, ty jsi milovnice dobrého jídla, ta se konzumuje z té lebky okem a uchem.
Já si spíš nebudu zabíhat do podrobností, neboť tahle mňamínka získala titul nejnechutnější jídlo na světě. To se ani nedivím. No, pojďme k něčemu lahodnějšímu, a to k cibetkové kávě. To je totiž opravdová dobrota. Krásně temná káva, vonavá. Jeden šálek vás vyjde na decentních 1500. Ale než se napijete, měli byste vědět jednu věc. Cibetka je totiž takové malé zvířátko, taková roztomilá šelmička, podobná kočce. Cibetka zkrátka spapá kávová zrnka, hezky je tráví. Ano. No, já to možná dořeknu za tebe, to je možná taková delikátní věc. Stráví je a z těch jejich bobečku, uvaříte to kafičko. No, proto je tak drahá a proto je i tak černá. Nechte si chutné. Já tady nevím, jak ty, Aleši, ale pokud jsme zůstali konzervativní u silvestrovských tradic, dodržela bych to i u tradičních českých silvestrovských dobrot. Jen si to představ. Zlaté české šunkové chlavičky. Jasně, nebo pozor, zlaté mastné čipsíčky. Zlaté šunkové rolky plněné křenovou pěnou. Zlaté jednohubky s klobáskou. Mm, zlaté české nakládané okurčičky. Jak to? Já nevím, jak ty, ale já mám plnou pusu slin. Ale co si teď malinko odskočit a dát si něco dobrého? Proč ne? Tak my mizíme mlsat a pro vás, milí diváci, tu máme další překvapení dnešního večera. Příští rok totiž oslaví své 75. narozeniny skvělý Ivan Mládek. A právě on je autorem následující scénky. Milí diváci, vítejte v domově problémových seniorů. Kde se stoulal až do rána, chmatáku? Byl jsem nějaký babi, co? Sex. To je zábava chudých, byťáku, my šlechtici. Milujeme golf, tenis, ruletu. Když jsi šlechtic, tak proč kradeš, vole? Hele, Žižka byl taky šlechtic a taky krad. To je byla mladá. Myslíš kozatýho hrvinka? Jo. Jo, potkal jsem ji venku na chodbě, ale byla nějaká zádumčivá. Jsem jí včera ukradl kolo. Jako za ty horvínek bude muset jezdit metrem. No. A zase dostane pokutu jako tuhle za jízdu na černo a za šklebení na veřejného činitele. Už si to kolo přilakoval, chmatáku? Jo, na červeno. Ještě je mokrý. A jo, tak to jsi červený od toho kola. A já myslel, že jsi to dostal. Až to zjistí kozatej hurvínek, tak ten tě pěkně zbrzká. Jo, pánové, čím jsme dál od doby inkvizice, tím si ty ženský víc dovolujou. Stačilo by jich zas pár upálit a za sebe byl na 300 let pokoj. Upalovat, to je nehumánní. Od tebe to škrtiči sedí. Já bych je jenom připaloval. Když by byla nějaká chytrá, tak šups, vyhrnout cukni a šups, holým zadkem na rozpálený kamna. A škrtič humanista promluvil. Prosím tě, víš, jak jsou ty ženský dneska odolný? Za nějaký týden už nějakým připalování vůbec neví. To je fakt. Ženský pohlaví je daleko odolnější než mužský. Dělali se pokusy, pánové, na krtcích. A zjistilo se, že na zabití krtice je potřeba dvakrát větší lopata, než na zabití krtka. Maták, nejlepší obranou je útok, pamatuj si. Jak jí potkáš, hned jí sejmu. Prosím, na chodbě kroky. Mám na ní neskočit. Počkej, třeba to kolo nebylo ani její. Jo, ale podle hlasu je to kozatej hurvínek i lakatoš. Dobré ráno, pánové. Dobré ráno. Tak šup, šup, vstávat. Jste všichni suchý? Já jsem dneska polosuchý. Stojí za to vás přebalovat, počkám, až to bude pořádně. Vy senilujete. Dobeď si chlíbí. Jeu. Kriminální ty živé. Že vy jste se zase v noci dívali na porno, že máte takový choutky. Kde pán Hurváhys, naposledy jsme se dívali s váma na ten pornofilm Příběh opravdového čuněte. A to byl spíš romantický film, že? No, romantický teda moc nebyl. A jak to, že tady chlasáte a kouříte? Nevidíte tu ceduli na zdi? A promiň, soudružko. Neříkejte mi, soudružko. A promiň, ty krávo. Tak to už je lepší. Jak to, že chlasáte už po ránu? Tady škrtič má dneska významný den.
pro něj ještě významnější, než je 28. říjen. No řekni, jaký máš dneska významný a památný den? Dneska je to přesně rok, co jsem se naposledy pokakal. No tak sláva, tak jste teda vyléčenej. Kde pak hurvajzi, ráno jsem si to zase pokazil. To je za to, hurvajzi, to je za to, že jste zase podělanej a alou dokoupali. Ale hore, jdeme. Jo, přivedli jsme vám tady novýho svězence, pana Pepu. Ještě včera spal na Mírově. Dobrý den, já jsem nějaký Pepa Žiletkář. Tak pane Žiletkář, slíkněte se do trenek a do tílka. Dělejte trošku, čověče. Proč ho šacuješ, lakatoši? Co hledáš? Co asi, žiletku, a neříkejte mi lakatoč. Kolik jsi jim podřídl, ty vole? Asi 40, ale všechny přežili. Já jsem jenom tak trochu šmiknul a proto jsem dostal jenom 20 let. 20 let, když všechny přežili, jo? To je dost teda. 10 let jsem dostal za podřezávání a 10 let za to, že jsem byl disident. Jak jsi prosím tě dokázal, že všechny přežili? Normálně, dřív než jsem vzal žiletku do ruky, tak jsem zavolal záchranku. Záleželo mi hrozně na tom, aby všechny moje oběti zůstaly naživu. A jsem charakter. Tady je to samý dobroděj, ty vole. Pokadilej, ten by připaloval, ten by zase nařezával. No to je mi parta. Vy se tím chlastem normálně zabijíte. Pane Žiletka, sedněte si. Máte nějaký žlutý bělmo, já se vám na to podívám. Všimla jste si, paní Lakatošová, když jste si sedla vedle mě, jak se vzrušením klepu? Já jsem si všimla, že se klepete pořád. Pane Chmaták, vy si lehněte. Vy už máte taky určitě cirhózu z toho chlastu. Lehněte si na bok, prohmátnu vám játra. Hele, Lakatoš, víš ty vůbec, kde jsou játra a co jsi dělala za školu? Nechte si toho, Lakatoše. Jmenuji se Libuna Pěkná a dělala jsem zdravotní školu. A co jsi měla ve škole z vnitřností? Co asi, jedničku. A kozatej Hormínek, ten má taky zdravotní školu. Je to pěkný sudovec. To nevím, jestli má zdravotní školu, ale bejt vám a tak si na ní dám pozor. Víte, proč je tady? Protože jí z minulýho důchodňáku vyhodili za to, že nějakýho pokaděnýho dětka vsteky vyhodila ze třetího patra oknem. To je hrůza, jaké sadistky zdravotnictví zaměstnává. To já jsem někde čet, že v Rumburku dokonce jako sestra pracovala lidožroutka. Že nějaká sestra byla lidožroutka? Jo. To je strašný. Zlatý naše sadistky. A pan Škrtí se žiletkář se pohoršil. To je dobrý. Já jsem škrtil jenom ty ženský, který to sami chtěli. Jenom jednou jsem se omylem trochu víc opil a trochu jsem to přehnal. Ale to jsem si taky odseděl. Od té doby jsem si ani jednou nezaškrtil. Chudáčku malá. Akorát každou noc ve snu. No, řeknu vám, že žiletkařina nebo škrcení, to je nic proti lidožroutství. Lidojedi jsou normální zrůdy. Opak je pravdou, žiletkáři. Škrcení a podřezávání, to jsou sexuální úchylky. Zatímco lidožrouti jedí lidský maso z hladu. Jsou to zkrátka chudáci. Sociálně nejslabší jedinci. Můj děda kopal za Němce u Stalingradu a říkal, že člověk chutná jako králík. Asi máte pravdu. Oni ty lidožrouti jsou vlastně chudinky hladoví. Já mám taky sociální cítění. Nakonec kanibalismus nikdy Slovanů nebyl tak úplně cizí. Přesně tak. Když se podíváme do české historie, tak se tady hold občas lidi jedli, no. Něco jsem o tom četl. Klidně uvedu příklady. Jasně. Třeba Benešeřa Masaryka. Já si nemůžu pomoct. Ale já tady cítím voňavku, že vy jste tady v noci zase měli tu vaší krasavici z protějšího nevěstince. Jakou máš hurvajzi na mysli? To je za to, hurvajzi! Pane Škrtiči, nedělejte blbýho, že nevíte, jakou ženskou měla moje kolegyně na mysli. Přesně tu, kterou tady pořád nacházíme, že jo? Tu, který říkáte Planeta Vopit. A nebo tady byla ta druhá zrůda, co jí říkáte Válka Smloky? Ne, ty se v obě vdali. Dobře se vdali a škoda jich. Byli starý a voškliví, ale ty zkušenosti, kam se v obě hrabete.
Planeta opět! Dej! Přivážeme jí tady k postel. Hele, otočí. Okamžitě si přestaňte kousat tu ruku! Ale zjev, co? To snad ani nevypadá jako člověk, ale spíš jako nějaký robot. Halo, to je opice? Teda to je policie? Prosím vás, přejďte okamžitě do domova problémových důchodců. Máme tady narušení veřejného pořádku. Ale rychle, prosím vás, protože zadržená osoba je sice připoutaná, ale snaží se uhryzat si ruku, aby mohla utíct. Jde trochu lidský. Třeba ty si Hurvajzi nebyl nikdy zamilovaný. Byl? Teda byla, ale do mladýho kluka, ne do 4 senilních dětků. A náhodou do dneška spolu chodíme, zrovna slavíme 10 let od našeho druhýho rande. Proč od druhýho, ty vole? No, protože první nepočítáme, zase k semi zip u kalhot. Tak ty na druhý rande radši dala tepláky na gumu. Co se tady děje? Už jsem tady. Máňo! Máňo! Ježišmarja, kde se tady bereš, ty moje lásko? Maňulko, prosím tě, Ježiši, kde se chrání ukáž? No, já vidíš to, já tady ještě upadnu. Jezdím jenom s Vendou, s Vendou. Do kánoje neblezu u s Vendou, jen dá Venda. Nemožný je sadák, nemá vlohy a je laj, laj, lajdák. On ví, že šumí les, že kvete bílý bez, že dáli hára pes, že vysouší se mes a že mostem jsou máres, že říčka dneska zves, ale nevšimne si, že se blíží. Yes, yes, yes. Jedu takhle tábořit s
Škodou sto na Oravu, spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z Bášin, žere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z Bášin, močálem se blíží, Jožin z Bášin, k vesnici se blíží, Jožin z Bášin, už si zuby brousí, Jožin z Bášin, kouše sa jerdousí, na Jožina z Bášin, koho by to napadlo? Platí jen a pouze praškovací letadlo. A kdo pa nám to hrál? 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 Jo, děda! Jo, děda! Mládek! Mládek! Illegal! Illegal! Ben! Ben! Jo, děda! Jo, děda! Mládek! Mládek! Illegal! Illegal! Z Opavy, rychlík jede do Prahy, nikdo nemá obavy, jestli dojede. Nestaví, nestaví, vůbec nikde nestaví, kdo se mu postaví, toho zajede. Mašinka vesele, na cestu si píská, trojvů se to vrče. Kdo s nima pojede, větru dešti ujede, pěkně se projede a na čase získá. Čeká vesele, na cestu si píská, trojvůdce to pěče. Kdo si má pojede, větru dešti ujede, pěkně se projede a na čase získá. Z Opavy, rychlík jede do Prahy, nikdo nemá obavy, jestli dojede. Nestaví, nestaví, vůbec nikde nestaví, kdo se mu postaví, toho zajede. Rychlík jede do Prahy, nikdo nemá obavy, jestli dojede. Nestaví, nestaví, vůbec nikde nestaví. Jau, jau, jau. Marika, chicka bomb, chicka bomb. Marika, marika, ty bomb, zikon, again. Marika, marika, ty bomb, chicka bomb. Jau. Jestli pak víte, co mají společného zpěvačky Eva Pilarová, Lucie Bílá, Monika Absolonová nebo Heidi Janku? Co je pojí s operní pěvkyní Dagmar Peckovou nebo s herci Dagmar Patrasovou, Kateřinou Macháčkovou, Jaroslavou Obermajerovou, Terezou Kostkovou, Ladislavem Frejem nebo třeba s Oldou Navrátilem? A jak do téhle zajímavé party pasuje malíř Kristián Kodet nebo krasobruslař Tomáš Werner? Pravidelní diváci televize Barrandov určitě vědí. Všechny tyhle osobnosti totiž navštívil ve svém pořadu kolega Aleš Cibulka. A silvestrovské vydání jeho talk show Můžu dál nechybí ani dnes. Takže Aleši, koho jsi pozval tentokrát? Kačenko, no pojď se podívat, nejenom ty, ale samozřejmě i všichni diváci, skvostná pětka, já bych to tak nazval, ano, růže mezi trním, kolegové, moderátoři pořadu televize Barrandov. Takže když to vezmeme hezky zleva, vtip za stovku zastupuje Petr Jablonský. Vás představuje jak na dopisy diváků, kdybychom začínali, že jo, takový, ano. Honza Musil zastupuje Nebezpečné vztahy. Drazí kolegové, taky trm. Ano, dámy a pánové, milí diváci, je nám ctí, že dorazila osobně soudkyně Barbara Pavlína Kavková. Za pořad takhle si tu žijeme pan doktor Petr Pečený. Hezký večer. No a za českou tajenku jsem tady já. Já myslím, že se vás rovnou můžu... Vlastníku, potřeba se něco? Ne, my dneska budeme mít ještě nějaký... Ne, ptal se mě, jestli se to má nějak řešit. Já zatím nevím tady. Já už jsem se dneska, promiň, domluvila se soudkyní Barbarou a to je možná taková upoutávka i pro vás. Dneska večer se tady během barandovského silvestra odehraje soudní spor. Možná to skončí i v nebezpečných stavích. Já si myslím, tohleto. Že doslova, už to začíná. Jo, protože já jsem ti dal k soudu, Vlastníku. Dobře, tak za českou tajenku, kterou prozatím moderuje Vlasta Korec. Ahoj. Ahoj.
Jsem rád, že ten potlesk byl menší, jste kamarádi, miluji vás. Ne, ten rozhodně nebyl menší. Ne? Jsi špatně slyšel. Dobře, já už hůř slyším. Pravice pánové, mi tleskala pánové, daleko víc. Pastíku, pánové, mohli bychom pokračovat. Ano. To je hezký, že máš vedle sebe, Pavlínko, pravýho doktora. Že vy jste pravý doktor, pane doktore? Já jsem skutečně pravý doktor. No to už dneska se člověk musí zeptat, že dneska nevíte. Milí kolegové, položím nejhloupější moderátorskou otázku, kterou tak rádi pokládáme. Když je ten Silvestr, můžete nám vyprávět nějakou veselou historku z vašich pořadů? Co se u vás tak děje? Tak Peťo, u vás je legrace, vtip za stovku. Tak máš u nás něco? Se dějí hlavně vtipy, že jo, samozřejmě. Jo. Tam je legrace už jenom proto, že jsou tam ty vtipy. Jasně. No. Občas i kolegové s něčím přijdou, občas to vystřihneme, protože to nejde vysílat. Třeba jeden, nevím, jestli bude nebo nebude, nevím, jestli ho mám říct za sebe nebo za někoho. No, tak já myslím, že když už jsi tady a můžeme si vybrat za koho, tak já nevím. Tak jestli je nějaký odcházející politik, který ho už pomalu bude šoupat do šuplíku. Ne, vyber si ty, prosím tě. Ale říkáš šoupat do šuplíku, tak jsem si říkal, třeba ten Tomio Okamura se nechytnul, toho jsem si udělal, jo. A už jsem ho teda dlouho nedělal, protože to, ten se zdá, že půjde do šuplíku, takže to zkusím. Takže vážení přátelé, pane Musile, nepřerušujte mě, prosím, protože my jsme tady o přímé demokracii. A přímá demokracie je teď, že hovořím já. Takže prosím pěkně. Takže takový vtípeček, který jsem slyšel ve vtipu za stovku. Chlapeček na návsi brečí. Přijde k němu nějaký pán a říká chlapečku, proč pak pláčeš? A on říká, ale právě mi umřel tatínek. A on říká, ale víš co, no tak běž za knězem, on ti pomůže. A ten chlapeček tak podívá a říká, ale prosím vás, na sex je ta poslední myšlenka, co bych teď myslel. Ten vtip je vtipný sám o sobě, ještě v kombinaci s Tomiem Okamurou. Tak ty jsi o něj řekl, že jo, v podstatě. Je ještě zajímavý. Já bych se od něj chtěl distancovat. To je důležitý, když s něčím nesouhlasíš, se distancovat. Ale s tím šuplíkem u tebe je to zajímavý, protože není přece větší odměna, když je politik, který není dobrý, zmizí. Ty uděláš ten hlas, jo? Já nevím, uděláš třeba pana Paroubka a někdo říká, a kdo to vlastně tenkrát byl, jo? A tak já si myslím, že mě si pamatují, nezlobte se. Tak vidíte, že jsem sem nepřišel jako od kolotočů, kdo z vás to má. A myslím, že každý ví, pane Cibulko. No, já si pamatuju vás hlavně velmi dobře, ale prosím tě, Péťo, piluješ, jako blíží se prezidentský volby, sleduješ to, ale ne jakoby z toho hlediska, kdo vyhraje a jakým bude prezidentem, ale hlasově. Jo, třeba ten Michal Horáček, už si říkáš, ježišmarja, on to může vyhrát. Je hlasově třeba už on nějak zajímavý? No tak on má určitou vadu řeči, takovou trošičku, na který by se dalo jako stavět, ale jinak ten hlas sám o sobě je takový bariton poměrně nevýrazný, takže toho bych si zrovna nepřál. Ta minulá volba byla... nemyslím politicky, to jako nechci tady dělat kampaň, jo. Mně se líbí, že tvoje argument... To není jako antikampaň jako vůči panu Horáčkovi, to je jenom jako, že se ptáš na ten hlas. Ta minulá volba byla jasná, že jo? Tam jako, jestli to vyhraje Miloš, jo? Nebo jestli to vyhraje Karel? To je jedno. Ne. Mně se líbí, jak oni platí ty drahý politický kampaně a ty potom řekneš, ne, volil jsem Miloše Zemana, protože Horáček se blbě dělá, jako jo, tak to je krásný argument. Já do toho zase nechci úplně takhle vstupovat, že jo, no jistě. Jako tohleto. Já si vždycky počkám, ale někdy se zdá, že ten hlas třeba ani nejde udělat a najednou člověk je překvapený, že to jde. Takhle mi třeba odešel Cyril Svoboda, krásný hlas, že jo, tady nejdřív to vypadalo, že vůbec nepůjde, a když jsi byl ministrem všeho, ano. A najednou mi odešel, že jo, a jsem si říkal, no co s ním, no tak už je tam dlouho a bude tam asi dlouho. Takže, vaši přátelé, dobrý večer vám všem. Já jsem bývalý předseda KDU ČSL, Cyril Svoboda. A chci vám říct, že jsem velice, teda, že jsem odešel z politiky, že jsem byl výborný hlas a docela mi to slušelo. No, to škoda. Ale... Možná, Peťo, víš, jestli není problém v tom, že děláš politiky, jestli bys neměl dělat herce, zpěváky, jestli nejsou trvanlivější než ty politici, jo? Přeci jenom... No. To je pravda, to je pravda rozhodně, ale zase já mám rád trošku tu satiru, takže ti politici jaksi jsou takový výživnější, co se pak týče těch textů. Jo, to je pravda. Že vždycky se něco stane a člověk má hnedka nápad, že jo. Jo, protože herci, komici jsou vtipní sami o sobě, jaksi na politici vlastně taky už. Taky, no. Je pravda, že člověk už dneska nemusí nic moc vymýšlet. Nestačí sledovat, co pan prezident dělá a to ano. Ti přichází samo ten scénář. Já právě teda musím říct, že já se chystám v nejbližší době na pana Ovčáčka, to je úplně úžasný. To je skvělý člověk. On dělá humor, opravdu, to je prostě... Nebo to, jestli to sám chce, víš, jako jestli není vtipný, ani o tom neví, to je pravda, ale toho by ses taky možná měl naučit rychle, víš, jako... Ano. No, teď říkal naposledy, že se ho ptali, jestli jako reprezentuje ty názory pana prezidenta, nebo jestli je jako tlumočí, a on říká jako, že
pan prezident má se mnou stejné názory, protože jsou správné, vykřičný. Má taky krásný odpověď, to člověk nemusí nic vymýšlet. Tak trénuj, no. trénuj. Takže příště. Na to se budeme těšit, ale to bude zvláštní silvestrovské vydání, Ovčáček, Čtveráček. Ano, prosím tě, Honzíku, co u tebe v pořadu, tam se to mydlí. Jako, že tam má mít veselý historky z natáčení. Jo? No tam musí být veselo, prosím tě. V nebezpečných vztazích není veselo, tam se akorát lidi bijí, hádají. A já zjišťuju, že ta vaše retorika skončila u slovíčka dělání. Ano. Jo, vy furt říkáte jako toho dělám, tak já nevím, jestli to není erotický pořad tady to. Jako to. Jo, ale to bychom se museli zeptat Heidi, ta je na tohleto odbornice. Že jo? Já se neotáčím, ale možná to tak jakože bude. Nicméně, jako když jsme u toho pořadu, tak samozřejmě se tam najdou veselý chvilky. Je to situací, kdy ty lidi začnou plakat třeba. Tak to je, no... Fakt? Já to, ale už i ty si tam plakal. Ano, já jsem tam taky plakal. A to je právě to, co říkám. Víš, že potom člověk přemýšlí, jestli je pořád ještě on, ten Musil, nebo ona. Už je někdo úplně jiný, ano, schizofrení. Jo, a vžíváš se do těch svých postav, který tam prostě jsou, ty lidi. A jasně, to napadlo, protože někdy je to tak úchylný, že už bych se ani nedivil. Ne, jako. Právě, že já potom přijdu na tu šatnu a u tebe je všechno možný, trošku jako... svědomí, jako jsem takový jablonský trošku. Jo. Já myslím, taky. Že ty jsi ještě schizofren, že ve chvíli, kdy jsi do toho všeho ještě dědeček, tak to už jako mi zůstává. Ale víš co, natáhej do toho dědečka. Tak, dědeček, no. Já jsem rád a jsem jako to, kdyby se natáčelo takhle, jako že se ti rodí vnoučata, tak je to úplně super. Teď už mám jasno. Tak. Soudkyně Barbaro, jak vy máte veselo ve svém pořadu všichni? Povídej něco. Měli jsme tam kauzu, zažalovaný byl pán, který byl vlastníkem kohouta, bylo to na vesnici, byl vlastníkem kohouta a sousedka ho zažalovala, že ten kohout strašně řve a že už to nikdo nemůže vydržet a celá vesnice řeší nikoho jiného než kohouta a kohouta a kohouta. No a když jsem měla jakoby výslech toho odpůrce, tak mu říkám, pane odpůrce, a proč tedy nějakým způsobem toho kohouta neumravníte? A on říká, no víte, on trpí depresema a já vyrábím domácí likéry. A když si ten likérek dám, tak se cítím velmi povznesen, proto jsem se rozhodl, že ten likérek budu dávat také tomu kohoutovi. A od té doby ten kohout přestal těmi depresemi trpět a zpívá velmi vesele. A to bylo to, že vyluzoval ze sebe ten kohout tak příšerný zvuky, že to rušilo celou tu vesnici. Že? No a pán pokračoval, že pravděpodobně si dal likérek i před tím natáčením, si myslím, před samotnou kauzou a začal tam zpívat. A to jsem opravdu jako tedy soudkyně nevydržela a začala jsem se opravdu smát a když on viděl, že má odezvu, tak popadl tašku a opravdu ten likérek během toho natáčení mě postavil na stůl a říká, no ochutnejte, paní soudkyně, dejte si se mnou, že? Takže jsme zrušili na asi 5 minut a smáli jsme se a smáli, no mám, že teda to vám to nepřipadá. Dala si panáka. Takže domácí likérky se objevily i v soudkyni Barbaře. No a ale... jaký byl likérek? Neříkej, že jsi necvakla, prosím tě. No, říkala jsem tedy paní právní zástupkyni, která ho obhajovala, aby si ten likérek odnesla a už se potom ke mně nedostal. Takže a pak nevím. Si nedostala lahvinku, neříkej, že nedostáváš úplatku. Ne, opravdu ne. Nedostala jsem lahvinku, nejsem úplatná. Pane doktore, co u vás v, teď jsem chtěl říct, nebezpečných vztazích, co u vás v takhle si užijeme, to je taky někdy velmi, velmi nebezpečné. U vás je legrace neustále, ne? Já jezdím hrozně často, nebo mám rád prostě Toskánsko a jednou, asi před několika lety jsem tam jel taxikem a ten taxikář, tam akorát padla vláda a tam byl tam takový zmatek hrozný a Romano Prodi a teď on mi říká, no a teď mi to celý popisoval a říkal, no vy se nám tam v těch Čechách musíte smát, protože tady máme bordel a tady ten zmatek s tou vládou. Já jsem se na něj podíval a říkám, no tak já vám něco řeknu. Já jsem teda z Čech, nejmocnější politik je Slovák a nejpopulárnější je Japonec. A v té chvíli ten frér se na mě tak říct, jak se mě podíval. A už celou dobu mlčel. Ale to mi přišlo, fakt mi to pak přišlo absurdně, jak jsem to celou blbou a mlčel. Kdyby chudák věděl, že takhle si tu opravdu žijeme, no. To jsou takhle narážky na mou osobu, tom, já nevím, to jste narážky prostě. Mě teď napadl krásný vtip o tom nejmocnějším politikovi, jak je ze Slovenska. No. Tak si ho představte, jak je v kroji Jánošíka a pod ním je text bohatým bral a chudým mával. No.
Vlastníku, co veselého v České tajence u tebe? Prosím tě, prozrať. Proč to neřekneš ty? No je tam pořád veselo, tak já vzpomínám, že bylo veselo. Jo? Já si vzpomínám, když jsme byli u toho pití, přijela paní, na tu velmi rádi vzpomínáme, my zdravíme do Luhačovic. Paní z Luhačovického domova seniorů přijela a přinesla celou bednu slivovice, ale to bylo fakt 12 flašek, vynikající. Já jsem ji teda neochutnal, ale asi 3 dny mi bylo blbě. A krásný bylo, že já jsem byl tak jako najednou zavázaný, že jsem dostal ten úplatek a říkal jsem, já teď nemůžu být zlej. A chudák paní teda, já se omlouvám, ale bylo to tak, nevěděla teda chudák vůbec nic. A já jsem se, ale ona měla takovou radost, že tam byla, a já jsem se snažil jí pomáhat. A ona malinko tak jako šumlovala, jak už to byla starší paní, tak vždycky říkala třeba a já jsem říkal, ano, je tam 5x, výborně, jako to. A chtěl jsem jí dovízt do toho vítězství, to se nepodařilo, ale flašky jsme si rozdali. My můžeme. Tak... Já jsem si vzpomněl ještě. U nás, já jsem z Rokycana, tam se tradovala taková historka, že umřel jeden slavný komunista, jako v rámci toho okresu a teď byl ten pohřeb a mluvil dalšího soudruh nad ním, jako a končil tu pohřební řeč větou, tak se s tebou soudruhu loučíme a buď hodně zdrav. Tak vidíte, že Barandovský pořadek je veselo i při natáčení. Vlastníku, pro tebe budu mít hlavní zážitek teď, protože naše povídání je u konce a mě zajímá, co se děje u tebe na tvém podivě. Počkej, ty jsi chtěl ještě historku. No tak historku, já jsem si teď vzpomenul na jeden největší trapas mýho života. Představ si, uváděl jsem v červenci kongres ve Slovinsku. Odvezli mě tam, přivezli, farmaceutická společnost velmi bohatá. Úžasný, luxusní hotel a vždycky přes den se tam dělá to školení, oni si povídají nějakých věcech, kterým já nerozumím, já to vždycky uvedu, něco řeknu, nějaký vtip, oni se zasmějou a teď zase dělat ty čísla a večer je party, velká nějaká akce, hraje se muzika, teče alkohol proudem, úžasná věc, já to vždycky uvedu a pak už mám volno, takže stojím s drinkem, dívám se, kdybych byl svobodný, tak vyhlížím nějakou oběť, ale já už jsem šťastně ženatý, takže se jenom tak koukám a jak tak popijím, stojím, tak ke mně přijde dokonalá farmaceutka. Krásné oči, když se podívám níž, tak byla ještě dokonalejší. Přišla a v moderních hotelích nejsou klíče, tam jsou karty. A ona ke mně přišla, postavila se ke mně v té své dokonalosti a takhle mi ukázala kartu před obličej. A já jsem říkal, pane bože, ono to celý trvalo asi 10 nebo 15 vteřin. Já říkal, pane bože, co to má znamenat? To je karta od jejího pokoje. Já jsem ženatý, já mám děti, co s tím budu dělat, ale zase, kdybych takhle mohl na chvilku, to nikdy neuvidí, jsme ve Slovensku, možná bychom to zvládli, třeba by asi nikde nikomu nic neřekla, možná si to asi užijeme, bylo by to super, ale ne, zase majde by mě zabila, co děti, jak se na mě budou tvářit, co oni udělají, pane bože, a tohle mi během těch pár vteřin běželo v té hlavě, říkám, ty vole, co já s tím udělám, ono je super, a pane bože, ty oči, to je nádhera. Ona se tak pořád na mě dívala, říká, někdo ztratil kartu, mohl byste to vyhlásit? A to mě se stalo něco daleko horšího, ale to jsem si vzpomněl teda na po koncertě na nějakém festiáku, kde mě přišla takováhle krásná holka taky. A teď, jo, a začalo všechno jako takový něco podobný pocit. A ona se mě nakloněla a říká, neměl byste číslo na vašeho bubeníka. Mně se líbí, že teď se vám začnou vybavovat historky, jo? Mimochodem to mně se stalo taky, ale to je taková věc s tím ukazováním, jak jsi říkal, moje maminka, když přijede do Prahy venkovanka a jedeme metrem, tak si od všech bere takový ty lístečky, co jí nabízí, jo, že někdo něco prodá, teď ty náboženský sekty. A já jí říkám, to si nemusíš všechno brát, prosím tě. A on říká, když mi je to takový blbý, když oni to nabízejí, tak co mám dělat, jako když mi to dávají? Já jsem říkal, normálně se na ně podívej a řekni, děkuju, nechci. Tím neuděláš nic špatného. A jeli jsme metrem a ona takhle přesně šla přede mnou a najednou tam byl chlap a zase něco ukazuje, moje maminka se koukla, říká, děkuju, nechci. Ten chlap byl úplně skoplnělej, to byl revizor. To v životě nezažil. Ten tam stojí ještě teď. Vlastníku, prosím tě, ty tady povídáš, popíš, nejvíc si toho vychlastal ze všech, jak se tak koukám. Ne, co se ne, děje? To je Petra. Jo, aha, dobře, no jo, no jo. Zdravím, co se děje? Co se děje na tvém podiu, prosím tě, uveď si další písničku nebo scénku, co se tam děje? U mě všechno v pořádku. No, to jo, prosím tě, já ti napovím, hele, bude to taková medli, taková směs písní, kde se objevují dívčí jména, zpívají Pavel Trávníček, Radim Šváb, Standa Hložek, Bohuš Matuš a Vlasta Horvát, podívej se do kamery a hezky si to uveď. Jedeme dál. Thank you.
s tebou vypadá od půl devátý do osmi ráno. Co nám brání bejt spolu jenom ty a já, nebuď včerejší. No tak Kláro, pro tebe slibuju, žaluju, denně piju jak dám. Ve skrytu duše marně tajně doufám, že já, jenom já jsem ten tvůj sněný pán, inžený šarlatán. Koukám na tebe, Kláro, už několik dní. Nejsem nějaký ten chápek, jsem solidní. Kláro, stačí jen málo a budeme pár. Královno má, ty to víš, co bych si přál. Najmu si nejrychlejší troj spřeží, se zlatou otěží. Víc už mi nic na srdci neleží, je láska prokletá, pouze ta Iveta, co stále jen přelétá. Iveta se všemi se zaplétá. Najdu tu Ivetu, a kde si je nebo tu. Nevědná, ona zatím potají, jediného mysli má. Na toho, kdo krytí zál, dnem i nocí čeká dál. Krásná, bláhová Diana. Na toho, krytí zál, dnem i nocí čeká dál. Diana má v srdci žal, žije mladým vzpomínkám. Přesírá limpet nesmíš, pláče v nocích bez nesmíš. Krásná, bláhová. Až se večer bude zpívat Zuzano, na zahradě budu zpívat Zuzano, budu svojí písní tklivou, para pa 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 para para pa, lákat včelu medu chtivou, para pa pa para, aby slétla na tvé jméno. Zuzano, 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 ten med, který z tvého jména vysaje. Na medařské soutěži to vyhraje. A dej mi předem pusu, vzhledem k tomu, že se stane medem. Začnou bát, má lásko, tak beru
s Monikou. To je se Klára Ančí, Bára Mančí, už nevím čí. To všechno byly holky z naší školky, jsem zračný. Je, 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 kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají hračky svý, ty naše lásky tříletý? Začalo další dívčí show. Ve škole Daniela, Michaela s Romanetou. A taky Adriana, Mariana se Žanetou. A hlavně prýma Radka, kamarádka, co všechno ví. Tyhle ty holky byly naše bílý školní vtí. Je, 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 kde pak ty fajn holky jsou? A kde mají žádostí ty naše lásky? Čau, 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 řekli jsme čau před školou. Táhlo nám na 15 a začalo další dívčí show. Pá, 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 říkáme dám před školou. To se ví, léta jdou, ale ty holky nestárnou. No, já bych teď možná, milé dámy, se měl omluvit vám všem, které jste v té směsi písní nenašli svoje křestní jméno. Jmenovitě bych se tedy chtěl omluvit a vezmu to raději podle kalendáře. Karinám, Radmilám, Vilmám, Bohdanám, Editám. Počkej, počkej, Aleši, přece se tady nebudeš omlouvat celému kalendáři. To bychom tady mohli stát klidně do půlnoci. A diváci by se příliš nebavili. Řekni prostě, omlouváme se všem krásným ženám, o kterých se ve směsi písní nespívalo. No, počkej, všem krásným ženám. Já se ale chci omluvit všem ženám, tedy i těm ošklivým. Prosím tě, ty jsi teda gentleman, přece ošklivé ženy neexistují. Jsou jen ženy, které se neumí udělat krásnými. Aha, no dobře, tak tenhle ten citát znám, ale takové by mezinárodní internetový server Beautiful People mezi sebe vůbec nevzal. Kdože by je nevzal, kdo? Beautiful People, to je takový světový internetový server, který sdružuje pouze pohledné lidi. Aha, no o tom jsem teda nikdy neslyšela. No, se ani nedivím, Kačenko, víš, jako, ale to je totiž velmi složité. Když se zaregistruješ, tak musíš nejdřív zaplatit a potom několik měsíců čekáš, jestli tě vůbec správci do té rodiny nejkrásnějších lidí světa přijmou. A tak? Ano, tak počkej, tak to by snad možná... No jo, vím, že nevypadáš nejhůř. Dneska mi to docela sluší, ne? Ale představ si, že asi 5000 žadatelů už bylo odmítnuto. Hlavně prý Američani, Britové a Kanaďané. A prosím tě, proč je odmítli? No, všechny ze stejného důvodu. To by se tě netýkalo. Oni byli moc tlustí. Aha, no to je pravda, no já no. Se cítím docela ještě štíhlá a celkem i jako věk ujde, nebo ne? No, štíhlá možná, ale co se týče toho mládí, já se omlouvám, jo, že to rozebírám dneska na Silvestra, no. Ale já mám k dispozici další světovou statistiku a ta tvrdí, že mládí jako takové končí ženám v 35 letech. No, to je malér, to je malér, ale to je teda nějaká divná statistika, ne, to... protože podle ní teda jsem jako mimo tabulku. No, ještě nejsi úplně stará, že? Protože podle té zmíněné statistiky stáří ženám začíná až v 58. Jo? Ale jak říkám, je to světový průměr, to se liší národ od národa. To je všude jim. No, a jaké národnosti bych tedy musela být, abych byla mladá i papírově? No tak to bys musela být z Kypru. Představte si, tamní ženy se cítí být mladé až do 49 let, ale zase třeba Portugalky, ty se cítí být mladými jenom do 29. Mimochodem, Češky v průměru do 30. Jak říká ten zmiňovaný výzkum? No to není moc dobrý teda. A co na to jako má vliv, že se ženy cítí tak, jak se cítí a kde? Že? No to ti taky naprosto přesně řeknu. Stáří totiž pocitově přichází později k ženám, které žijí v místě s chladnějším klimatem a pak je taky lepší mít, víš, vyšší vzdělání. Jo, jo. Takže ideální by bylo, kdybych byla třeba taková inteligentní, vzdělaná norka. Jo, možná, hele, ještě lepší, štíhlá, inteligentní eskimačka. Eskimačka, ale je vidět tedy, že si mou přednášku plně pochopila. Děkuji ti.
No, tak já myslím, že radši pojďme od tohoto tématu trošku dál, ano? Ty tvoje statistiky jsou prostě na nic. Já si myslím, že když je tady Silvestr, tak by si měl divačky bavit a ne je deprimovat, ne? No. Tak co tam máme dál? No, co tam máme dál, to je tajemství a to ti bohužel nemůžu prozradit. Zdě, proč zase? Protože podle statistiky průměrná žena, pánové, vy to dobře znáte, neudrží tajemství ani dva dny. V průměru je to jenom 47 hodin a 15 minut. Aha. No. No tak víš co, Aleši, víš, kam já tě asi tak pošlu s těmi tvými statistikami? To by mě docela zajímalo. Já ti to řeknu. Najdi si to pěkně, kam se podle statistických výzkumů lidé posílají asi tak nejčastěji. Ale to vůbec není špatný nápad. Tenhle ten statistický výzkum ještě neznám, já se na to mrknu. Běž. Takže, milé dámy, jak říkají statistiky, 90% mužů nikdy nepochopí, o čem je vlastně řeč. Snad na tom bude kolega Vlasta Korec líp. Vlasto, co naservírujeme našim divákům teď? My vám teď ukážeme, jak si tady, na Barrandově, na Silvestra, hezky žijeme. Takhle si tu žijeme. Dobrý večer, milí diváci. Vítáme vás u sledování silvestrovského vydání našeho pořadu Takhle si tu žijeme. Pravda, je Silvestra, takže ne všichni mý dnešní hosté se našeho natáčení dočkali. Nicméně to zdravé jádro je tady a já vás, přátelé, vítám. Držáci. Ano, držáci. Ano. Přivítejte hudebníka, právníka, doktora Petra Pečeného. Dobrý večer. Dalším dnešním hostem je novinářka Pavlína Wolfová. A do třetice všeho dobrého, bývalý politik a umělec, současný František Ringočech. Na vaše zdraví, na vaše zdraví, přátelé. Na zdraví, hodně štěstí. Tak, mám na vás otázku, která nejen zdánlivě souvisí s tím, co právě děláte, tedy s konzumací alkoholických nápojů. Jaký jste řidiči? Adrenalinový nebo klidní? Nadáváte za volantem? Já nadávám strašně. Ale jezdím na tempomat, takže jo, všichni ostatní zase nadávají mě. Ano, ano. To je dělba práce, to musí říkat dělba práce. Ale musím říct, doktore, že v tom případě jste první a pravděpodobně jediný adrenalinový jezdec na tempomatu, musím říct. Co, Pavlína? No, já nadávám. Já nadávám a je to o to horší, že mám děti. A pamatuju si, když můj syn... Když mu byly 4, tak řekl ve školce slovo kokot. Ty... A co to je, Pavlíno? No. Ringo, kokot. Je to neslušné slovo, je to. Ano. Oni totiž často to říkají mně, proto se ptám. Ale já chci říct, že já jsem tam tehdy pochopila, že já nadávám strašně. A zjevně teda slovensky. Jaká jiná další slova používáte? No, jsou to názvy orgánů nebo profesí? Různě. Nemoce taky probíhají. Ano, ano. A by to rakovina, ne, to já znám. Já bohužel jako, já jsem v podstatě se jako nekrotím. Já si pamatuju, jednou jsem na magistrále v Praze vystoupila a ukopla pánovi zrcátko. Ne, no. Se vystupovat z auta? A to jsem byla ještě mladá, plná energie a ještě jsem chodila pravidelně do posilovny. Jo. A ukopla jsem mu zrcátko, protože se mi zdálo, že ho nepotřebuje. To se vám zdálo naprosto správně. To se mi zdálo úplně přesně. Lidi nepoužijí blinkry, ty taky nepotřebujou. Ano. A zrcátka nepoužijí vůbec. Co používá tady Ringo, je řidič. On má vlastního šoféra. A tak mě zajímá, jestli jednak nadává ten šofér a jestli nadáváte vy, Ringo, i když neřídíte. Šofér nenadává, jezdí perfektně. Já jsem vteřinový cholerik. Já zuřím za volantem, nadávám všem na všechny strany. Já nadávám i do zpětného zrcátka. A já jezdím pomalu, ale nesnáším, když mi někdo předjede. Takový rozpor. To je ego, to ne. Čili to je, pro mě je jízda utrpení. A že se vracím, Pavlíno, k té slovenčině. Můžu vás obohatit o nadávku slovenskou? Víte, co je nádhera, pane doktore? Ty piča z vola. No, dobře. Děkuju.
děkujeme. Děkuju. Já se obohatím teďko repertoár. Je to samozřejmě takový jako celospolečenský problém, protože někteří nám potom i vystupují a páchají nám trestnou činnost. A proto se tím ministerstvo dopravy zabývalo, přátelé, a přišlo na způsob, jak řidiče sklidnit. Jo? Není to úplně neobvyklý jako po světě způsob, ale myslím si, že u nás v Čechách, na Moravě a ve Slezsku to bude způsob poměrně kontroverzní. Posuďte sami. Těch nehod a mrtvých na silnicích už je prostě moc. Nepomohly kampaně, nepomohl bodový systém, nepomohla agitace. Nepozornost, neohleduplnost, nevěnování se řízení, to je úplně nejčastější příčina všech dopravních nehod. Vedení silniční policie proto navrhlo revoluční řešení. Zakáže řídit střízlivým lidem. Pod vlivem alkoholu se totiž dokážete věnovat jedné činnosti velmi poctivě a zvládnete téměř nemožné. Takhle si tu žijeme získal návrh tuzemské Kobry 11. Ta chce v zákoně prosadit povinné alespoň 1 promile alkoholu za volantem. Tady prostě chybí systémový dohled nad mladými řidiči. A s Tomášem Lerchem souhlasí i ministerstvo dopravy. Chceme se podívat na výchovu a samozřejmě ruku v ruce s výchovou musí jít represe. Resort má ale jeden zásadní problém. Jelikož jsme se o návrh začali zajímat, bojí se vypsat žádost o dotaci na alkotestry, které by měly zjišťovat, jestli řidiči nejsou málo opilí. Hrozí totiž, že by vítězná firma dál používala již vyrobené měřiče, jen by na stupnici změnila znaménko plus na minus. My jsme před 2 lety rozjeli docela ve velkém projekční přípravu s tím, že počítáme zejména i s penězi ze Státního fondu dopravní infrastruktury. Ale to není jediný problém. Experti se bojí, že lidé prostě mají neznalost a porušování zákonů v krvi a budou pít málo. Nechtěl bych podceňovat tu veřejnost, ale ze zkušenosti myslím, že ta znalost těch předpisů není volná. Plán je zatím jen v plenkách, ale jedno je už teď jisté. Pokud projde, bude na silnicích vládnout veselější a pohodovější nálada. To je strašný. Tak přátelé, co vy na to? No konečně. Na takovouhle novelu. To je výborný. Řidič má být veselý. A alkohol nepatří za volant, ale do šoféra ano. No hezký je, že to začíná platit od dnešní půlnoci, takže to je krásné. No proto samozřejmě tady... Takže my si můžeme teďka dát, no, protože pojedeme normálně. Ale já bych chtěla říct, že já znám spoustu lidí, kteří po tomhle prahli. A některý už dávno takhle jako byli jako dopředu, takže už takhle i jezdili. A že se konečně dočkali. A je teda pravda, že ta atmosféra na těch silnicích bude mnohem veselější. Já třeba už nikdy nikomu pravděpodobně neukopnu zrcátko. Nebo nezůstane u jednoho, takhle. Nebo, ne, já nemám agresivní. To právě je potřeba k tomu přistupovat. Kdo má jakou tuhle tu opici, jo? Jako, já vůbec nemám, já mám veselou, přátelskou, objímací. Takže vlastně máme konečně náplň do zácpy na dálnici D1. Všichni se budeme objímat. No, myslím, že se zvýší porodnost. To je dobře. Co na to říká právník? Říká, že spousta lidí nebude ani vědět, že v té zácpě jela. Že? Já jsem to byl, takový velký břicho, že si budou říkat ty ženský. Co na to právník na takovou úpravu? Není to nezvyklé, v Evropě myslím, je normální, že? Byl nejvyšší čas, no. Víceméně jsme pokulhávali, v Evropě už je to běžný, takže... A stojí za tím alkoholová lobby? Samozřejmě. To samozřejmě výrobci lihovin ten zákon připravili, ono se dalo jezdit i teď opilej. Ale musel jste mít štěstí a narazit taky na opilou hlídku. Tam byla to vzájemné porozumění, dolili jste si, tak to bylo v pořádku, ale běda, když jste narazili na abstinenty. Jaký druh alkoholu byste měl pít před řízením motorového vozidla? Začal bych malou slivovičkou, ano. Ze zdravotních důvodů. Jistě. Potom 1, 2, 3 pivka, abych prostě získal vitamin B, to je všechno důležitý. Kyselina listová, ano. Teď k tomu samozřejmě cigáro. To je vůně lučních květin, to je prostě zdravý.
No a ukončil bych to nějakou vždycky tou krajovou lihovinou. To znamená v Praze výčepní lihovina. Ano, samozřejmě. Takže v podstatě v každém okrese, kde mají, bychom měli jako si ještě zkusit okoštovat. Takže ta cesta skutečně z Prahy do Brna by mohla být takový jeden velký košt. To se mi líbí. A když jsme teda u cesty z Prahy do Brna, když člověk pak jako takhle bude koštovat, tak uvidíte dálnice dvě. No. Ne, a většinou... bude širší. No, právě bude širší, už to ale nebude jen... ty nevíš, že oni mají dvě jedničku zavřít úplně. A já vím, a taky vím proč. Chtějí postavit ještě jednu D1, bude to dálnice D1/1 a povede nad tou původní dálnicí D1 a tady mám důkaz. Modernizace dálnice D1 bude rozsáhlejší, než se čekalo. Nepůjde totiž jen o opravu povrchu dálnice a její mírné rozšíření, ale v plánu je i druhá fáze. O ní se dosud téměř nemluví, ale přitom jde o naprosto zásadní stavbu. Dálnice by totiž měla dostat své druhé multifunkční patro. Investor tedy oslovil široké spektrum organizací, jak by daný most využili. A první zájemci už se hlásí, vést by tudy měla cyklostezka. Sebeblbější stezka je lepší než v tom místě vůbec nic. Stavbu by rádi využili ekologové, kteří by sem chtěli přeložit migrační koridor jelenů a nejen jelenů. I u těch netopírů se zjistilo, že v podstatě některé druhy jsou plně vázané na tady ty stavby. Hlavním architektem bude věhlasný Patrik Kotas. Váš architektonický sen. Velký most. A naši investigativní reportéři odhalili tým, který už se dal do práce. Stavbu vítají města na trase. Jihlava sem chce přeložit svoji autobusovou linku číslo 6, kterou nikdo nejezdí. A na nové estakádě hodlá trochu nelogicky postavit dům. Měla by tam být nejenom čekárna, ale i nějaký možnost občerstvení, samozřejmě toalety, ale i místnosti nějaký pro šoféry, kteří potřebují vystřídat. Havlíčkův Brod zase horuje za obří kruhový objezd, který by měl přečít jeden z nejsložitějších kruháčů na světě, tedy ten v anglickém Swindonu. Proti projektu se staví kraje, které stavba míjí. To je výlet odnikud nikam s výhledem na nic. Z hejtmana Jihočeského kraje je přitom cítit trochu závist. Zády se zatím k projektu staví hlavní město. Když jsme se primátorky Adriany Krnáčové zeptali, jak hodlá Praha druhé patro D1 využít, odpověděla. I don't know. Celému projektu se vyčítá nekoncepčnost a absence jakéhokoliv vedení. Tady je absence investora, investor nepřipomínkuje tu projektovou dokumentaci. Prostě projektant maluje a až to domaluje, tak to dá do složek a ty předá. A pak se to postaví. Jasné už je i to, kdo bude stavbu provádět. Ujmou se jí občané středočeských Cerhenic, které jejich starosta Marek Severát kvůli finanční tísni prodal do otroctví. O tom, co je čeká, má zatím populární starosta jasno. Práce, práce a práce. Já mám, že tato reportáž byla politicky jemně nekorektní, no ale co už, je Silvestra. Že? Tak jak se vám líbí plán na horní patro dálnice D1? Mně se hrozně líbí, protože je evidentní, že na generálním ředitelství silnice dálnic už chlastají. Takže zase jsou napřed, vědí, že za chvíli budeme chlastat všichni. Jak to už zase? Oni nikdy nepřestali. No, takhle, aha. No to jsem já myslela, že jako jo, ale tak teď... Ringo to musí vědět, jako bývalý poslanec má o našich úřednicích poměrně jasnou a konkrétní představu. Víte, co je můj sen? Motoristy. Ne. Já, když vidím, jak ty lidi jezdí špatně, já jsem si přál takový jako hovnový dělo. Zmačknu, prask a chrst, už to letí vedle. Otočím to na druhou stranu, zmačknu. Všichni ty hnědý auta, co by jezdili kolem mě. Dělo budoucnosti. Česká verze Jamesa Bonda. Samozřejmě, vzala mi to pavina z úst. Tam byl, skutečně měl Lotuse, tehdy v tom díle si pamatuju, a měl ale betonové dělo. Takže auta nebyla ani tam, bylo šedá, což byste možná jako nezhledal tak jako půvabným. Ale dělo dobrý. Teď vážně, já jsem četl někde, že v nějakém území, nevím, pravděpodobně to bylo na Slovensku, tam je možné úplně všechno, že tam vysoká zvěř, nevím, jestli to byly srnci nebo jeleni,
napadala turisty a přišlo se na nikdo nechápal proč a přišlo se na to, že tam byly nějaký prostě ovocné stromy a to ovoce spadalo z těch ovocných stromů a nakvasilo a oni to sežrali a tam opravdu prostě ožralí srnci napadali lidi a nechtěli adoptovat člověče. Já bych řekla dobře jim tak, ať si to ty zvířata taky zkusej. Pít se prosím vás nemá. Obecně a ani za volantem. To jsem chtěla hlavně říct. A pamatuju si, když jsem jednou řídila a vedle mě seděl slovenský moderátor Milan Markovič, tak jsem měla nějakou tu svoji epizodu, že jsem se jako rozčilovala, křičela jsem, říká, proč to děláš? Normálně, já říkám, no, protože troubí, jako sotva jsem zařadila jedničku a on už troubí za mnou, že jako ho zdržuju. Říká, sleduj. Zastavili jsme to auto, vystoupil, přišel za tím řidičem, říká, co se stalo? Prosím vás, co se stalo? A ten se byl úplně na infarkt. To fungovalo mnohem líp, než kdyby jsem si dala tři panáky. To byla taková pohoda. Dobré slovo. Ten člověk, dobré slovo. Já bych se rád vrátil na počátek poměrně epického projevu tady kolegyně Pavlíny. Ten počátek zněl, pít se nemá, prohlásila Pavlína Wolfová, která jediná má prázdnou skleničku. Při tom startovní čáru jsme měli všichni stejnou. A s tímto bych to, přátelé, zakončil. Pojďme se věnovat pořádné konzumaci. Vám moc děkuji, že jste to s námi hezky vydrželi a propili. Mými dnešními hosty byli doktor Petr Pečený, Pavlína Wolfová a František Ringoček. Hodně štěstí v novém roce, přátelé. Takhle si to žijeme. Řeknu ti, Kačenko, že to, co jsme teď viděli pro nás Čechy, asi moc příznivě nevyznělo. Co myslíš, no? No, co se dá dělat? Je to prostě tvrdá realita, Aleši. Ale máš pravdu, je tady Silvestr, takže bychom, co by průvodci večera, měli přinášet hlavně pozitivní informace. Vždyť je přece spousta odvětví a oborů, ve kterých by nám mohl svět závidět. No to máš pravdu. A že jich je? Tak třeba super rychlé výtahy do nejvyšší budovy světa v Dubaji dodala jedna pardubická firma. Na to jsme pyšní. No jistě. A co třeba mucholapky? Jo. Kdekoliv ve světě potkáš mucholapku, můžeš si být jistý, že pochází z Čech? Nebo entomologické špendlíky. To jsou špendlíky na brouky. Ty se vyrábějí taky výhradně u nás. Patříme mezi tři největší světové vývozce akvarijních rybiček. Většina světa hraje hokej s českými puky. No, do celého světa se vyvážejí, a to vás možná překvapí, české kolotoče. Ve světě nemáme konkurenci ve výrobě animovaných pohádek. No, to se mi líbí, panečku. To jsou ty pravé optimistické silvestrovské informace. Hned jsem zase hrdá na to, že jsem Češka. Já nesmíme zapomenout taky na české pivo. No jistě pivo, ano, stále si ve světě udržujeme první místo v konzumaci piva. Každý Čech, včetně kojenců, vypije v průměru ročně 384,5 litrů. No, tím bych se zase tolik nechlubila, ale přece jen jsme první na světě i v konzumaci tavených sírů. Aha, máme nejvíce palíren slivovice na jednoho obyvatele. Tak vřácím alkoholem, Aleši, prosím tě. Máme nejvíce zahradních bazénů na jednoho obyvatele. Máme největší počet heren a kasín na jednoho obyvatele. Teda ty vybíráš samé lepší údaje. Jsme druzí na světě v počtu chalup na jednoho obyvatele. Ale co druzí? Tohle je bomba. Mladí Češi do 24 let vykouří nejvíc marihuany na světě. No nazdar. Tak ale teď už opravdu dost. Skončila bych nějak pozitivně. Tak třeba málo se ví, že jsme třetí nejpracovitější národ v Evropě. Víc času v práci tráví už jenom Finové a nebo Švédové. Ale počkej, dneska je tady Silvestr a to pracovat nemusí ani třetí nejpracovitější národ na světě. To znamená, že já odcházím podpořit nás Čechy v té konzumaci piva. Ty si klidně můžeš dát ty tvoje tavené síry nebo se projet na kolotoči. No a Vlastíku, šup šup do práce, žádné silvestrovské lelkování. Co tam máš dál, hochu? Vy mě prostě chcete uhnat, to je jako v té písničce. Spěchám, ani už 5 minut zpoždění mám. A to běžním v kuse, v tomhle vkuse, v týhle čase cíloví. Tada, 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 tada. Spěchám. Lukáš Pavlásek a jeho novoroční zamyšlení. Dobrý večer. No tak už spěchaj, tady teďka. Tak si to užij. Spěchaj, tady. Tady je to teďka moje. Dobrý večer. Já jsem si říkal, že vlastně takový zábavný večer, ve kterém se střídají scénky a písničky, trochu připomíná lidský život.
Jo, protože v životě taky jeden den zažijete nějakou neplánovanou veselou scénku, třeba někde na úřadě, druhý den si připadáte jak ve zrychlené písničce a třetí den vám připadá jak pomalý ploužák. Tak mě právě v té souvislosti napadlo, jak by se dal lidský život vyjádřit jenom názvy písní. Tak si představme, že život je muzikál nebo film a my teď k němu musíme najít ten správný hudební doprovod. Tak začneme hnedka tím početím člověka, kdy vlastně ta spermie se musí spojit s tím vajíčkem a z toho potom vznikne ten nový člověk, to početí. Tomu by mohla hrát tak známá píseň z Křemílka Vochomůrky Vstávej semínko holala, bude z tebe fiala. A potom následuje ten porod, ten okamžik, kdy ten nový člověk poprvé vykoukne na svět a ta maminka je v té porodnici, že k tomu by se hodila písnička Zavři oči, když se červenám, či známá semaforská zčervená, když jí hladím ramena. Je v případě maminky, no a mladý tatínek v porodnici vždycky omdlévá, tam je to olympik prázdniny na zemi. No a po porodu to dítě začne růst a následuje ten krásný čas dětství. To dítě je rozdívené, pobíhá, je k nezastavení plné radosti a energie. Tam by se dalo vyjádřit písní Ať je jak vítr. Pouze tedy do okamžiku, než maminka z té výchovy začne být unavená a začne do sebe házet jeden brufen za druhým. Tam přichází Jiří Schellinger a spí zámek Šípkový. Jinak výchova je obecně složitá věc. Vy to dítě musíte naučit třeba správným hygienickým návykům, to je píseň Holubí dům, a také zdravé výživě, což by se dalo vyjádřit písní Což takhle dát si špenát. No a pak nám dítě vyroste a přijde do puberty. Tam je to v případě chlapců píseň Ne moc snadno se želva pod ně honí. A tý nám začíná startovat sexuální život. Samozřejmě víme, že na začátku to bývá takové hodně rychlé, zbrklé, tak tam by se hodil hit Příteli chvátej SOS, ale časem se člověk propracuje tomu klidnému, pohodovému manželskému sexu, což jsou činasky, pohoda, klídek, tabáček. Ale pozor, u některých mužů je to celoživotně píseň já, jenom já. No a k tomu samotnému svatebnímu obřadu by jsem doporučil například píseň Kamenožrout zelený, Pták rosomák nebo Jožin z Bážin. Podle toho, koho připomíná ženich či nevěsta. No a ten manželský život, krásný manželský život, ten se dá vyjádřit známým hitem Petra Nováka Povídej v případě žen a tichá píseň, to je to zarputilé, trucovité mlčení mužů. No a přichází produktivní život, ten věk, kdy je člověk v tom zlatém věku, kdy chodí z práce do práce, platí jednu hypotéku za druhou, je neustále k nezastavení, furt se otáčí, tak tomu by mohla hrát píseň Já už jdu a hlavně ten známý hit Dávej ber. Protože o tom už je pak ten celý život, neustále z práce do práce, furt dávej ber, akorát večer, aby se člověk trošku odpočinul, tak si zaspívá My máme rádi víno a zase ráno v práci dávej ber. A tak tady furt za sebou, den po dní, rok po roce, dávej ber, my máme rádi víno, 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 dokud nepřijde první rozvod, to je Já už jdu a Alimenty, tož je píseň Plakalo baby v kočárku solidním. Tedy podle toho, jak ty alimenty solidní jsou. No a pak už zase život běží dál, zase je to dávej ber, my máme rádi víno, dávej ber, my máme rádi víno, dávej ber, my máme rádi víno, přichází první nadváha, pivo dělá hezká těla a zase dávej ber, my máme rádi víno, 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 dávej ber, my máme rádi víno. Dokud člověk nepřijde do věku, kdy přijdou první nemoce, což je známá píseň Malovaný džbánku, už máš na kahánku. A pak ve stáří člověk sedí doma a vzpomíná na to, jak si kdysi říkal hurikánu. Takže to je takové doporučení, že si každý teď doma můžete vytvořit takový playlist svého života. A já bych měl ještě takovou radu, že v tom playlistu by alespoň jednou denně neměla chybět písnička Já s písničkou jdu jako ptáček. A ještě jedna radička. Hlavně si nic nezačínejte s žádnýma bláznama. A jako důkaz teď Kateřina Brožová a Radim Šváb a píseň S tím bláznem se nic nezačínej.
když odchází, předem ví, co řečí zas zítra uslyšíš. Nemůžeš být víc krásná, než jsi právě teď, když tě cítím blíž a blíž. Já naštěstí jsem už dospělá a lásku člověk stěží utají, a tak si málo všímám, když zkušení a moudí tisíckrát nám říkají. S tím bláznem si nic nezačínej, má jen spoustu krásných gest. Bude ti chtít do svých snů vlákat, do svých sítí vplést. S tím bláznem si nic nezačínej, nenechá si svůj klid vzít. Prý slova je lžou, marná jsou, když vím, že mám už jít. Teď je ráno, čajník píská, zas se spálím, jako mockrát předtím, jenže neumím si na lásku jen hrát. A tak já každý den poslouchám, jak někdo říká, abych tě míň, než mám, měl rád. S tím bláznem si nic nezačínej, má jen spoustu krásných gest. Bude tě chtít do svých snů vlákat, do svých sítí plést. S tím bláznem si nic nezačínej, nenechá si svůj klid vzít. Prý slova jen lžou, marná jsou, když vím, že mám už jít. Když vím, že mám už jít. Bláznem si nic nezačíná. Tak to jsme vám zpívali s Radimem Švábem a je to svatosvatá pravda. A já vám taky ještě povím, že jsem si nic neměla začínat s Alešem Cibulkou a Vlastou Korcem. A taky vám řeknu proč. Oni totiž oba skončili u soudu. Jednání ve věci sporu o moderování pořadu Česká tajenka pokračuje výslechem odpůrce. Pane právní zástupce, navrhovatele, máte nějaké otázky k odpůrci? No, samozřejmě, jinak bych si nemohl účtovat to, co si účtuju. Postavte se, prosím, pane odpůrce. A to jako musím? Ty jsi prcku a nezdržuj, prosím tě, tady se tě chci ptát, doktor. Ty nejsi tázán. Pane odpůrce, vy jste se ptali, jestli se máte postavit? Můžete zůstat klidně sedět, třeba i 3 dny za nerespektování soudu, tak si to rozmyslete. Takhle je to v pořádku? Takhle je to v pořádku. Pane právní zástupce, můžete začít. Můžete se jo, vy už stojíte. Dobrý den. Tak jak dlouho se pohybujete v televizní branži? No, nemám to přesně sečtené, ale nějaký pátek. Už to bude. Ale nějaký pátek. Označujete sám sebe za profesionála? Námitka. Proč?
Proč by se měl můj mandat označovat, když jsme v soudní síni, ale na Facebooku? Tak, pane právní zástupce, podávejte námitku jen v případě, že jste si jist, že podáváte námitku, ano? Pane odpůrce, my se známe ještě z umělecké školy, pokud si pamatujete, kdy jste ještě profesionálem nebyl. No je. Tak, proto mě velmi zajímá odpověď na tuto otázku, kterou jste dostal. Odpovídejte stručně a jasně. Já vám tu otázku připomenu. Považujete sám sebe za profesionála? A to je nějaký vtip? Vtip? No tak to jste si asi spletl místo, pane odpůrce. Tady za vtip stovku nečekejte. Tady dostanete 5 000 korun českých jako pokutu za nerespektování soudu. A věřte tomu, jsem si jistá, tomu se smát nebudete. Pane navrhovateli, postavte se. To seš ty, ten navrhovatel. Bavíte se dobře? Ale docela zatím jo. Dobře, takže 5 000 korun českých za nerespektování soudu. Můžete se posadit. Nejsme tady nikomu pro smích ani vám. Já pane právní zástupce, v pořádku. Pane právní zástupce, můžete pokračovat. Ano. Pane odpůrce, považujete za morálně správné, když můj mandant se vrátil po půlroční pauze do profesního života, že vy i nadále trváte na postu moderátora soutěže Česká tajenka? Já na tom nevidím nic špatného. Když jste ale nabídku přijímal, tak jste věděl, že je to pouze dočasné, že je to tak, jak se říká ve vaší branži, že je to pouze záskok. Ale no, samozřejmě, že to věděl, když mi kvůli tomu několikrát volal. Popři to prcku, že jsi mi volal. Ty buď ticha, ty Kašpare. A sedni si laskavě. Nebudeš říkat, že jsi Kašpar. Ty si myslíš, že když někdo hraje v Národním divadle v Brně, že si z něj sedneme na zadek, prosím vás. Myslíš, že se z toho poděláme? Paní soudkyně, aspoň z Ostravy, víš? Pane navrhovateli, ujišťuji vás, že nejsem z Ostravy, jsem z Frýdku Místku. No, to je prašakou. Buďte tak laskav a nepřerušujte výslech a už vůbec nikomu v této soudní síni nepodstrkujte, z čeho se má či nemá podělat. Rozuměl jste? Rozuměl jste mi dobře, ale můžete se posadit. Ale paní Barbaro, já jsem chtěl jenom... V pořádku. Rozuměl jste? No, tak už je. Tak si sedněte. Pane právní zástupce, máte nějaké otázky? Nikoli, jen bych chtěl poukázat... Vás zabrzdím, ano. Já doufám, že nechcete použít nějakou vtipně ironickou poznámku, jak máte ve zvyku na závěr svého výslechu. Ne, v žádném případě. Já jsem jen chtěl fakticky poukázat. Tak pokud fakticky, ano, tak poukazujte. Ano, že pan odpůrce by mohl aspirovat na funkci děkana vysoké školy. Arogance. No, škoda slov. Skončil jste. Můžete se posadit. Pane právní zástupce, vy máte otázky k navrhovateli? Ovšem. Já mám taky otázku, já už si můžu sednout. Můžete si sednout. Pane navrhovateli, prosím vás, postavte se. Vy jste navrhovatel, já jsem váš právní zástupce, vy jste navrhovatel. Já si myslím. Všechno jasný, ano? Chtěl jste něco nebo co? Ano, samozřejmě, pane navrhovateli, kdy přesně jste si, jak vy říkáte, naordinoval volno? Na začátku roku 2016. Dobře. Ano. A jakou formou jste svému zaměstnavateli oznámil, že si chcete vzít několikaměsíční dovolenou? Plně normálně mailem, telefonem. Vy byste to udělal nějak jinak, nebo byste mi poradili? Domluvíme se, že otázky budu klást já, pane navrhovateli. Ano? Ano. Dobře. Takže vám přijde normální, když produkce televize Barrandov naplánuje další natáčení pořadu Česká tajenka, jo, na několik měsíců dopředu, podle vašich možností, a vy pak jedním mailem, jenom pár dní před samotným natáčením, všechno zrušíte pouze bez udání důvodu? Vám to přijde normálně? Já jsem udal důvod, já jsem si potřeboval odpočinout. Dobrý. Neměl byste být náhodou mému mandantovi vděčný za to, že za vás rychle zaskočil a zachránil tak vlastně celé natáčení a celý pořad, vždyť on vás vlastně podržel, když vy jste si potřeboval vzít dovolenou. Vděčnej? Ano. Prckovi vděčnej? Za co? Za co? Já dobře chápu, ano, zaskočil mě tam celkem, jako to nezačal dělat ani špatně, ale byli jsme domluvení, popři to prcku, že až budu zase v pořádku, tak se vrátím a on mi pořád vrátí. On mi tu českou tajenku prostě ukrad. Paní soudkyně, to si pište, zapište si to. On mi ji ukrad, tu českou tajenku. On tam navíc ani v tom pořadu, paní soudkyně, on tam není vidět za tím monitorem. Oni musí mu dávat bedničku, aby si stoup na tu bedničku vůbec vodiváci viděli. Víš, kolik babiček mi psalo? Vy jste to čet? Doktore, řekněte mu, že jste to čet. Kolik babiček mi psalo, že jim chybím? Co to žvaníš, ty brejloune? Víš, kolik televize ušetřila na objektivech? Jak na tebe pořád pušali ostřit, aby tě vůbec zaznamenali, aby tě viděli, abych s tebe někdo něco měl? Já, hele, mě v televizi řekli,
Což dobré, převzal to dobře, funguje to, máme dvakrát tak lepší to čísla. Řek, ale to mi říkali, to mi říkal nejvyšší. Na vrátnici on, to mi říkali taky na vrátnici. Vždycky říkal, dobrý den, pane Korec, to je dobře, že už tady ten cibulka. No ale pozor, řekli, seš dobrý, až se vrátí cibulka, dostane novej pořad. Ale hold, ty musíš být všude, tebe musí být pořád všude plno. Počkej, až to s tebou znovu flákne, ty frajere. Ježiši, a to si jako nemůžu nikde, proč teď stojíte? Si sedněte. Proč by to se mnou mělo flaknout? Prosím tě, to si člověk nemůže normálně odpočinout. Teď se na sebe podívej, červenej, takovejhle krk, tady ti to tepe, teď sebou za chvilku flákneš. Tak, Teď si to, počkejte, mlčte. Co si to dovolíš na soudkyni? My se známe ještě ze zpravodajství. Já jsem opravdu ráda, že jsem poprvé mohla použít kladívko. To strašně bolí tím kladívkem. Takže, řekněte mi. Všichni se uklidníme, pane právní zástupce. Máte otázky? Ne. Já mám teď otázku. Řekněte mu, pane doktore, ano. Co všechno jsem udělal v roce 2015. Ano, mohu paní soudkyně výčet? Ano, stručný výčet, ano. Ano, stručný. Tak můj mandant v roce 2015 natočil 45 dílů pořadu Sejdeme se na cibulce, 130 dílů České tajenky, 11 dílů Cibulkovy zábavné tajenky, 13 dílů pořadu Vše nejlepší, seriál Stopy života a také Barandovský Silvestr. Všechny scénáře jsou součástí spisu. No tak do spisu se to nevešlo, je tady toho pěkná hromada. Namátkou jeden stoch. Druhý stoch. Já bych jenom chtěl, paní doktorko, podotknout, že jsem natočil i stý díl pořadu Sejdeme se na cibulce, pač to mě strašně vyčerpalo. Ano, natočil ještě stý díl pořadu Sejdeme se na cibulce a to mě vyčerpalo. Je to vyčerpalo? Ne, vás to vyčerpalo. Ale jenom to říká. Vyčerpalo. Tak koho to vyčerpalo? Ano, mě vyčerpal jen ten výčet, co jsem já se hlásím o slovo. Ano, to prosím. Povídám, to je přece pět různých pořadů. No. Představte si, co se mně stalo. Ráno vstanu, pustím si televizi. A kdo tam je? No. Cibulka. Cibulka! Do odpoledne z práce, pustím si televizi a kdo tam je? Cibulka? Cibulka! Když přijdu o půl třetí domů z mejdanu, chci se pustit televizi, že se podívám na nějakou pěknou ženskou, pustím televizi a je tam Cibulka! To mě včera dorazil vrchní, jsem přišel do své oblíbené restaurace, říkám, pane vrchní, prosím vás, dal bych si nějakou extra delikatesu, co pak tam máte? A víš, co mi řekl? Ne. Víte, co mi řekl? Ne. Játra na cibulce! Já jsem myslel, že se z toho pozrací. Aby se z toho příště domů neposral, prosím tě. A pozor, to není všechno. Největší je moje morální újma. Víš, že ty jsi mi zhnusil mou nejoblíbenější pohádku? Víš, která to je? Šest medvědů s cibulkou. Tak, pane právní zástupce, já se vrátím k té vulgaritě, která právě zazněla z úst pana navrhovatele. Můžete svému mandantovi připomenout, jak se má u soudu chovat? Hned to bude. Já vám to, požice, já vám dám radu, ale bude to dražší trošku, jo? To mi nevadí. Protože, když jí naserete, bude nasrana. Pane právní zástupce, postavte se. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 50 000 korun českých za používání pěkně jadrných českých vulgarit. Rozuměli jsme si? Ano, tak jsem nasral sám. Chcete pokračovat, pane právní zástupce? Paní předsedkyně, jestli dovolíte, já bych rád také přednesl jeden výčet. Další výčet? Ano. No tak prosím. Stručně. Takže, nechal jsem si udělat rešerše novinových článků z doby, kdy jste byl na takzvané dovolené, pane navrhovateli, ano? Král moderátorů Aleš Cibulka je na dně. Cibulka skončil v Bohnicích. Cibulka se zhroutil po rozvodu. A tak bych mohl pokračovat. Žampiony na cibulce. Já se omlouvám, to je jeden recept. Do toho přidám fakt, že jste nebral telefony. Nereagoval jste na zprávy ani na e-maily. Vy jste vlastně svým chováním živil naději svých kolegů, že by po vás mohli převzít práci, protože nikdo absolutně netušil, co je s vámi a jestli ještě vůbec přijdete. Námitka, náhodné návodné tvrzení. Tak náhodné nebo návodné, ne, rozhodněte se. Nechte, to je návodné. Úplně jedno. Já už do toho totiž vidím, paní Barbaro. Víte co? Já jsem prostě chtěl mít jednoduše, víte, klid a slítli se takovýhle supy, jako je prce Korec a ukradli mi to. Říkám, víte co? Ono to je totiž strašně jednoduchý. Ono je to obyčejná závist. Teď mluv. To je vůl. Co bych ti asi jako záviděl? Všecko bys mi záviděl. Co já bych tobě záviděl, protože na sebe jak vypadáš? Nezáviděl jsem už tenkrát, když jsem ti vyfouknul moderování TT s Jiřinkou Jiráskovou, co? A kdo chtěl kdysi dávno moderovat Vyvolený?
Musím tě vyvolit, já jsem nobl moderátor, já nejsem proto, abych šmíroval nějaký úchyly ve vile. Vidíte to, paní soudkyně? Takhle se vyjadřuje seriózní moderátor, který nota bene píše knihy o Nataše Golové. Pane odpůrce... Moment, ta rotuje v hrobě, jestli tě slyší takhle mluvit. Pane odpůrce, skončil jste? Chcete ještě něco dodat? Ne. Skončil jsem. S tebou. Dobře, pane právní zástupce, máte ještě nějaké otázky? Nikoliv. A nějaké návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Nemáme, my už jsme fakt všechno. A z vaší strany? Ne. Tak, děkuji. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. No, pánové, soud rozhodne. Přítomní, vstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem České republiky. Ve věci navrhovatele Aleše Cibulky proti odpůrci Vlastu Korcovi o návrhu na zbavení odpůrce postu moderátora pořadu Česká tajenka soud rozhodl takto. Soud pro tuto chvíli končí remízou, neboť oba zúčastnění prokazují velkou schopnost, profesionální zdatnost, vtip a šarm pro uvádění pořadu Česká tajenka. Proto musí evidentně proběhnout další stání, kde obě strany předloží další důkazy. Do té doby pořad Česká tajenka zůstává v moderaci pana Vlasty Korce. Soud skončil, vy dva můžete odejít. Si tam nechte prcka, Korce, vám taky pěkně děkuji. Jsme rozsekali brejlounem. No, to je fakt úmorné. Já si cíko, Váďo. Ne, brácho, díky, nechci, já mám se, já jsem přeci. Proboha, nepivíš, že táta pil pořád a ty si celý von. Nech toho, to připomíná. Nechceš taky? Ne, tohle ne, ale toho bych si dala. No, ale... To je dobrý. Jo. No jo, kluci, teď jsme se z toho nějak dostali. Ale budeme to muset vyřešit. Fakt nevím, co s tím. Tak zavolejte doktorce Kellerové. Jedna známá. Ale jo. Počkat. Jo, to je dobrý nápad. To najdeš pod K. Ano. Kde máš popelník? A mám popelník. Promiň, už jí volám. Moment. No ne, to. Jo, už to. Už. Ano, halo. Dobrý den. Mluvím, prosím, s paní doktorkou Kellerovou. Ano, tady Barbara. Dobrý den. Paní doktorko, mohli bychom se u vás jaksi exkluzivně objednat taková skupinová porada u vás. Budeme tři. Dva právníci a já. No, bráchové, no, Vláďa, Jarda. Jo, je znáte. Dobře, dobře. No tak jsme tady tři a nevíme, co s nerozhodnými případy. No a já si opravdu stále kladu otázku, kdo to ví, no tak, tak snad by, paní doktorko. Vláďu? Ano? Je vedle mě? Vladimír? Tak jo, tak děkuju, nashledanou. Chce tebe? Jo. Dobrý den, paní doktorko. No, tak já... Ano, ale já víte, já mám spíš... Mám spíš na srdci ty nebezpečné vztahy. Já jsem se nedávno zapletl s Popelkou, no. Já jsem přišel za ní, jo. Zaklepal jsem, zeptal jsem se, jestli můžu dál. A ona, jak mi viděla, tak řekla, kurňa, co to je? No, taková rázná holka z Moravy, no. Cože? Ne. Nekoukám se často na televizi. Proč si myslíte? Dobře, tak já potom. Ano, děkuji. Já to... Chceš s ní? Ne, nechceš? No, nechci, vem si. Vem si. To strašně pomůže, to se ti uleví. Ale tak, no. Víš, už je na drátě. No. Kellerová. Haló, paní doktorko? Víte, já mám takový problém. Hledajte.
Já zrovna o víkendu makal na chalupě a strašně se praštil do prstu a už třetí den mě to bolí jak prase. Úplně, já nejsem žádný kutil Adam, co si budeme vykládat, že jo? No, nikdo není perfektní, jo? Jako, že vy nejste doktorka jako doktorka? Ne. Jo, vy spravujete duše! A to je výborný, protože víte, já cestou z té chalupy právě píchnul kolo. Je, promiňte. Aha. A jo, že vy nemáte čas se teď se mnou vybavovat. Aha. Jo, samozřejmě. Jo. Ano, naschledanou. Stalo se něco? Tak to vypadá, že ta kauza s tou českou tajenkou bude být fakt do hru. Jakou? Teď právě do kanceláře ke Kellerový dorazil říčnej Cibulka a dožaduje se, aby Korce zbavila své právnosti. Milí diváci, silvestrovská show může pokračovat. Přepady, já se omluvám a všem, ten Korec mě tak naštval, já jsem musel zajít normálně za doktorkou Kellerovou. Jo. Mimochodem, když se tak na tebe dívám, Kačenko, víš, že jsi strašně podobná? Tohle už jsem taky někde slyšela. Hlavně v obličeji. No, já nechci nějak zdržovat, ale ne, už bylo několik televizních reklam, protože televizní reklamy samozřejmě patří k televizní show, k estrádě, silvestrovské. A mně se vybavil jeden Murphyho zákon, který se týká právě reklamy. Můžu, nebudu zdržovat jenom. Tak jeden Murphyho zákon. Všechny ženy v televizní reklamě jsou krásné, po kuchyni chodí v botách na jehlovém podpatku, milují své manžely a děti a úplně nejšťastnější jsou během menstruace. Pan Marko ale tvrdí i další pravdu. Děti v televizní reklamě jsou roztomilé, dobře vychované a největší starosti si dělají s tím, zda půjde vyprat jejich oblíbené námořnické tričko, se kterým půl dne utírali mazut a vyjetý motorový olej. Jak je vidět, milí diváci, Murphyho zákony o reklamě vás zaujaly, tak ještě jeden. V televizní reklamě jsou všichni mladí a šťastní. Pokud jsou herci v televizní reklamě staří a šťastní, jedná se o reklamu na penzijní pojištění. Všichni mladí a šťastní lidé v televizní reklamě jsou šťastní proto, že neváhali a zakoupili si čistič vzduchu, rostlinný tuk s příchutí sádla anebo antistatickou prachovku. Vyskytuje-li se v televizní reklamě někdo nešťastný, je nešťastný proto, že byl hloupý a antistatickou prachovku si nekoupil. Přesně tak. Nechme teď ale pana Murphyho a jeho zákony a pojďme dál. Jak jste si už možná všimli v úvodu dnešního Silvestra, rádi bychom dnes večer vzdali hold i letošním oslavencům. Následující chvíle tady budou patřit jedné úžasné dámě, která získala celkem 9 zlatých slavíků. Dámě, která naspívala bezmála tisícovku krásných písní a k mnoha z nich si sama napsala i text. Dámě, která miluje svého manžela, své publikum a šampaňské. Krásné kulaté narozeniny letos oslavila paní Hana Zagorová. Přicházejí Jirka Zoniga, Pepa Melen, Standa Hložek a Martin Maxa, aby připomenuli její největší hity. Dávno už nemývám tenhle sen. Práhnu i námořní zlatce klíma. Oči si zacloní, řekne, lodi plujou sem. A ta modrá je tvoje i má. Jedna z lodí nese jméno Gwendolina. Na vlajce má kosti skřížený. Veze kromě pirátů a spousty vína. Zásnej náklad koření tam na tý starý modrý lodi jménem Gwendolina. Budeme mít svatku zítří. Budem tam jen my a jeden soudek vína. Víc už vůbec nikdo, jen my tři. Ať jdu sám, nebo v davu,
mám tě pořád plnou hlavu, mám tě pořád plnou hlavu, což už možná víš, jsem tím znám a jsem stav, zapomenout na únavu, zapomenout na únavu i na zemskou tíž. Já se vznáším, já si létám nad zvukovou rychlostí. Já si létám, já se vznáším a činím tak s radostí. Já se vznáším, já si létám, let se stal mou vlastností. Já si létám, já se vznáším s radostí. Se cílový. Spěchám, přestože vím, už to nezmění. Dnešní bitku s časem prošvihnul jsem, ale by mám porový. Příšerně horký čaj, čtyři věty s kámoškou, špička do pravdíků a dav před zámoškou. Nestihnul jsem jeden výtah, půl minuty hledám klíč, to je důvod, proč teď vítám a čas je pro mě bič. Příšerně horký čaj, čtyři věty s kámoškou, nechci nervy na drát smít, když je dám před zámoškou. Nechci nervy na drát smít, když je dám před zámoškou. Krásný tvůj nápad, dlaň vztáhnout, tmou tápat, až se ústa střepnou v bodě líbání. Ty jsi řekla, jsi v úzkých, vstala ses své blůzky, má barvu světlou a je v tmách snadno k poznání. Jdeme tmou a bosí, dlaně lásku prosím, buď tam, kde tě čekám a znám. Oči žárem tají, hvězdy jsou, kde mají, jdem tam, kde je v lukách tráva měkká. Šli jsme bosky domů, cestou krásných hromů, pak déšť dostal nápad, šel spát. Město Úsvit protkal, každý, kdo nás potkal, mohl číst, máš mě ráda, mám tě rád. Těžké vrátit si tak, jaké jsou, jenomže jinak to nejde. Je těžké smířit se s tím, že už dál ani zpět není kam, že už ty chvíle jsou ty tam. Já vím, že mám věci brát, jsou, protože jinak to nejde. Já vím, že tím nezměním vůbec nic, přesto dál, dál se ptám, proč to mám chápat právě já. Je těžké brát věci tak, jaké jsou, jenomže jinak to nejde.
je těžké zřídit se s tím, že už dál ani zpět není kam. Že už ty chvíle jsou ty tam. Mám velkou radost, že mohu přivítat své velmi vzácné hosty. Ovšem dnes v silvestrovském exkluzivu. Láďa Županič, Evička Hrušková, Jan Přeučil, moji úžasní kolegové, a já to hned uvedu na pravou míru. Láďa Županič je náš pan ředitel navždy už, protože byl naším panem ředitelem už před skoro 20 let. Ano, že přerušuji, ale to jsem chtěl říct, že jsme takové zvláštní situaci. My jsme tu za herce a tady máme šéfy. Láďa to byl náš první šéf v hudebním divadle v Karlíně, když nás angažoval do tenkrát muzikálu Někdo to rád horké, vzpomínám. Ano, ještě předtím Sněžnového jara. A já mám tady šéfovou našeho divadla pro děti, divadlo Evy Hruškové, ona přeučila, taky moje šéfova. Taky... Vlastně mohu-li to Kačenko říct, ano. U mě, tak Kačenka u mě hrála tři hlavní role. Ano, Anděl s ďáblem v těle, ano. Sugar Někdo to rád horké, to sestru Dejovou, a zpívala se smích a mládí, ty jde, patří k sobě jak slunce a den. Ano, to bylo krásné. Ale Někdo to rád horké, ten muzikál jsem miloval. On zahrál Někdo to rád horké Beanstalka. Ježiš, a Jiníčku, můžeš na chviličku sundat... Beanstalk! Ano, a můžeš na chviličku sundat klobouk. Na chviličku jenom. Ano, ano, ano. A takhle Jeník měl tu hlavičku tenkrát. Ano, ano. A jak vyskakuje z toho rychlíku, jak ho volá sladká svou Beanstalk, tak Honza, aby se sebe udělal srandu, tak měl na hlavě síťku na vlasy z toho vagónu. To jsem tě sedělal tenkrát. A to bylo pěkný. No pěkný to, to bylo. Nosilo. Taky. Byl to takový charakteristický, no, ale tohle je lepší, je, no. Má to akorát nevýhodu, že když hraju divadlo a je děkovačka a nemám klobouk a kladím se, takže diváci si dávají takhle ruce. Ten lesk. Lesk. Blesk. Já taky musím podotknout, že pan Přeučil je mým bývalým profesorem na divadelní fakultě, takže... Káťo, profesor, víš to velice dobře, já jsem vždycky říkal svým studentům a říkám to do dneška, jsem váš budoucí starší kolega. Ano. A taky si vždycky říkal, herec únavu nezná. Ano, ano, ano. To říkal teďka to i pan ministr někde. Ano, to říkal. Víš? Vzpomněl na tebe, že jsi to říkal. Ano, ano. Ano, ano. Já jsem z konkurenční školy, já mám Janáčkovou akademii muzických umění. No, jak to není zase tak. A vy znáte únavu, jo? Neznáme, kde fakt ne. Snažíme se o to. Brňáci únavu neznají. Přesně. Moji milí kolegové, jsme tady na Silvestra, slavíme. Myslím, že je tady moc fajn atmosféra, ale jak to máte vy ve svém soukromí? S oslavami a se Silvestrem konkrétně. Máte je rádi? Nemám. Protože to je takový to organizovaný, nucený alkoholismus. A já se vyhýbám tomu alkoholu jako dost, ale stalo se mi... já se mu nevybíhám celý rok, ale nevím, proč na Silvestra bych měl zrovna juchat. Ale jednou se mi stala taková věc, nastoupil jsem do svého prvního angažmá, divadlo Paravan, známe, malých forem, a 30. jsem od paní Struškové, co byla tajemnice a pak tajemnice v Červeném klubu, dostal telegram, abych přijel, tak jsem tam volal, a že je výroční schůze Státního divadelního studia. A tak já jsem říkal, no tak tam musím přijet. Sedl jsem do rychlíku a potkal jsem tam spolužáka. Z gymplu teda. My jsme se, jak bych to řekl slušně, prostě šli jsme do jídelního vozu. Prostě napřed jsme si dali šampus, pak panáka, pak šampus, panáka. Já přijel tak zřízený do té Prahy, že jsem musel z toho hlavního nádraží si vzít taxíka do divadla ve Smečkách, což je kousek. Tam jsem došel ještě. A teď tam takhle vpadnu na tu schůzi a najednou jsem zjistil, že tam natáčí LPčko, profilový LPčko divadla Paravan. A já jsem mluvil, tímhle způsobem jsem říkal, že já jsem na schůzi. A teď mi říkal, jakou schůzi? Tady točíme. To byla taková ostuda, kvůli mě se to nenatočilo. Opravdu. No, protože já jsem tam dělal, tam měli být i texte pily, tak my jsme třeba dělali z Pepíka Škvoreckýho Zelvíče, takový, jak ta Blumenfeldka jde prodávat ten slovník, že, aby si ho v zápěti koupila. Já jsem nebyl schopen to říct. Tak kvůli mě a kvůli blbýmu alkoholu, ale to se paní Strušková všem omluvila, že mi řekla, že to je schůze.
No, že já to nevěděl. A pak jsem ještě zažil jeden věc, a to byl Štědrý den, kdy jsme s mým kolegou, výborný hercem z Národního divadla, takže ho nebudu jmenovat, šli na šneky a dali jsme si šampus, jeden, druhý, třetí, čtvrtý, až to tam byl s tchánem. A teď už toho bylo moc, tak kluci šli domů a já šel taky domů, bydlel jsem v Národním třídě. Pak mě volala manželka toho Františka, přímě mě budu říkat, říkala, co jste to provedli. Oni oba dva usnuli a probudili se na Boží hod. Jo? A já jsem šel rozdávat dárečky, Honzik byl malej. A snesl jsem víc než oni, ale jak jsem byl takhle trošku, tak jsem říkal, Honzíček tady má dáreček. Takhle jsem mu vzal a chycem to i s tou šňůrou od těch elektrických svíček, jo. A odnesl jsem ten dáreček i s tím stromečkem. To byl takový malé a od té doby prostě se nedotknu alkoholu. Jako ve všední den, ano, to máme. Ale neprobíjelo to, víš? Ne, neprobíjelo, ale probíjeli mě mále manželka a budkyně, protože... No, ale tu sklenku si dáš až po představení, nebo tak, jako? Já jsem nikdy před představením nebyl. Já taky nikdy. Já taky ne. Nikdy. To se nám stalo na divadelní fakultě, možná, že to ani nevíš, Honzíčku, když jsme byla v prvním ročníku, měli jsme první přehrávky v pololetí a asi 3/4 našeho ročníku jsme šli naproti ke studni dát si teda takovýho toho na kuráž. No, a pak jsme měli nějakou, něco jsme přednášeli, četli a tak strašně jsme koktali všichni, že od té doby jsem se poučila, že ne, před představením nikdy. Já jsem to, jako když ještě jsem byl v tom Karlíně, tak jsem to říkal, vám dvou měla ne, ale těm ostatním jsem říkal, po představení jděte po 4, to je váš problém. Ale před představením, jestli někdo uvidím s panákem, tak z toho bude velký průšvih. Přesně. A to prostě nejde. To nejde. No, protože člověk najednou přesvědčený, jak je výborný, jo, a opak je pravda. No. To je pravda. To já si vzpomínám, já jsem hrál v Letní Shakespeareovský hrát s Borkem Polívkou, že jo, můj dobrý kamarád a výborný, vynikající jede. A měli jsme tam takovej veliký dialog, když jsme hráli Kupce Benáckýho. A já jsem vždycky před tím představením říkal, my si vykáme, i když jsme ohromní přátelé, já jsem říkal, Bolečku, řekneme si ten text. A on tak chodil, říkal, Honzo, no dobře. Já říkám, tak pojďte, zkusíme to. Víte, pane profesor, říkám, neříkejte mi, ne. Co kdybychom, říkám, co je? Tak pojďte, začneme ten text. No pojďte si dát na jiskru. Tak ten má takový rituál, že si dává na jiskru. Ale já mám krásný zážitek z posledních dnů týkající se Vánoc. Ano. Evinka to může potvrdit. No, já to vím. To bylo překvápko, ano. To bylo neuvěřitelný. No počkej, tak něco, teďka jsem tady já, ano, jo? Ano, tak. Ne, Honzík někam jako byl pozvaný na nějakou akci, jakože výlov rybníka u jelena. No. A tak nějak jsem tomu nevěnovala velkou pozornost a najednou Honzík zvoní, říkám si, co nemá klíče. Ne, to byl jako střízliv, to, o to nic, ale nesl obrovitánskou igelitku a tam 8-kilový kapr. Neuvěřitelný. Co já s ním? Takže jsme pak volali o pomoc a... Živej teda. Ne, už to měl za sebou asi hodinu, ale... Že jsi přinesl v síťovce z výlovu. Ano, kapr. Ano. A já jsem myslela, že jsi ho ulovil sám, že jsi někde... Skoro jo. Ale Kaťo, pro mě to byl neuvěřitelný zážitek, já jsem na tom nikdy nebyl. A tam byla předtím jako nějaký vystoupení, beseda a já ve svém klobouku v lakýrkách, tam bylo takových lidí, že jo, blázno, neuvěřitelný. A teďka, když jsme to skončili, to vystoupení, tak ten pořadatel říkal, my vás máme rádi, pojďte, dostanete kapra. A vylovte si ho z kádě. A vylovte si ho sám. No ale ne. Já jsem ho viděla, Honzíka na fotce, a on takhle držel to, jak se tomu říká, ten čeřen, nebo? No, no, no. No ne, ale on to, nos, odbírá, on to držel nebo... takhle. No, on to držel ve dvou prstech. Tak to by nešlo. To by nešlo, pane profesore. No, on teda vytáhnul. A co s tím uděláme, přeučko? Já říkám, no tak já nevím. Tak dáme hlavu pryč. Pic, bum, tohle. No neuvěřitelné. Teďka to na mě lítalo všecko ty... No jasně, šupinky. Šupinky a tak dále. No pro štěstí. No a dal jsem ho do igelitky. A pak přišel jiný v klobouku s takovým pupíkem a říkal, my vás máme rádi. A říkal, to mě těší, já vám něco dám. A dal mi husokachnu. Říkám to správně? Prostě už děláme ano, za... Ano, správně, ano. Tak hrajeme za naturálie. A ještě se vracíme k tomu Silvestru, jestli můžu. Tak jednou mě vykládal, to byl kdysi náš svatební svědek, Eda Cupák,
jak hráli 1. ledna v Komorním divadle Eda Cupák a pan Voska. Tyhle krasořečníci, kteří neměli přebrepty vůbec nic. A jak byli trošku tak unavení, tak ta komedie začínala, že se dívá Eda Cupák z okna a má říct mrholí. A ten pan Voska měl říct a poprchává. A ten, jak měli to trošku, a to mě opravdu vykládal, tu šipusu, tak ten nedostal od toho okna a říkal mrdolí. A ten pan Voska říkal a poprdává. A říká, ale tak se rozjela taková zábava. Já vám moc děkuji za krásné vyprávění, za vaše vzpomínky na oslavy. My děkujeme za pozvání. No a pojďme se bavit. A já myslím, Káťo, že bychom si měli se všemi i s diváky TV Barandov připít na nový rok a uvědomit si, to je krásná myšlenka, kterou když mi Evička věnovala jednu knížku, tak tam byl nádherný citát. A do dneška si ho pamatuju a my se podle něj řídíme. A doporučuji to i vám. Umění života spočívá v tom, uvědomovat si krásu všedního dne. Tak to je krásně řečeno na závěr. Na zdraví a na krásu všedního dne. Krásu. Na všedního dne roku 2017. Milí diváci, barandovský Silvestr pokračuje dál. Tohle byl silvestrovský exkluziv Kateřiny Brožové. No a jak vidíte, nejsem tady sám. Vlasta se přišel za mnou podívat. No, ahoj, ahoj. Ahoj, já jsem přišel zkontrolovat tohle pódium, jak to tady funguje, jestli je všechno v pořádku, tak jako na tom mém pódiu. Ale hlavně jsem chtěl ukázat, a nejenom já sám, Aleši, ano. Oba dva jsme vám chtěli ukázat, že silvestrovská soudkyně Barbara byla jenom legrace. Jo. No a že ve skutečnosti se tady s Alešem vlastně máme rádi. Jo, to my se máme, no. Moc. A abychom to dokázali, tak společnými silami uvedeme další scénku. V hlavní roli budou tentokrát policista a blondýnka. No, teď by se možná hodil nějaký vtip na blondýnu, ale protože my jsme muži, kteří mají úroveň, tak my se tak hluboko jednoznačně nesníží. To by bylo naprosto pod naší úroveň gentlemanů. I když, jen tak mimochodem, četl jsem takovou zajímavost, že nějaký výzkum v Anglii ukázal, že brunety působí na pracovišti profesionálněji a mají lepší pracovní výsledky. A jsou prý brány vážněji než blondýny a proto se prý každá, představ si třetí blondýna v Británii, nechala přebarvit na brunetu, protože se bála, že přijde o práci. No vidíš, právě proto možná i ve vodkyně Kate původně byla blondýna. No a aby si ji princ William vzal, počkej, tak zřejmě... Počkej, řekli jsme si žádné vtipy a narážky tak na blondýny, to je vlastně pod naší úroveň. No to je pravda. No. Já jsem četl výsledky takové rozsáhlé studie, která zjišťovala, ano, jaké servírky dostávají největší spropitné. No a jak to dopadlo, to mě zajímá. Hodně tě to zajímá, že? Zkrátka a dobře, odborníci zjistili, že výška tringeltu se přímo úměrně zvětšuje s velikostí poprsí a důležitá je i barva vlasů. Vyšší všimné dostávají blondýny. Já to chápu, takže ideální servírka je prsatá blondýna. Jo. No prosím, já bych ukončil tuhle tu naší vědeckou debatu. To je naprosto pod naší úroveň. To je strašný. Je tady scénka o blondýně a policistovi. Vlasto, tobě děkuji za výpomoc. A já se teď jdu podívat do zákulisí, jestli náhodou tohle naše povídání neslyšela Kateřina, protože to by byl opravdu průšvih. Trobečku, promiň, ale já jsem troubila. Auto jedno, pitomý žlutý auto. Co? To je vaše auto? Ano. Víte, co jste provedla? No ano, nabourala jsem do stromu, ale já jsem se omluvila. A taky jsem troubila, víte? A proč jste nabourala? No, tak od čeho bych měla taky nárazníky, že jo? Kdybych nesměla bourat. No a tak musela jsem si zkontrolovat ve zpětném zrcátku, jestli nemám rozmazanou tu rtěnku, že jo? Ženská, dělala byste vůbec řidičské zkoušky? No určitě vícekrát než vy. No. Pozor na jazyk. Je, co to máte? Termosku. Jste nikde neviděla termosku? Teplé věci uchovává teplé. Studené. A co v ní máte? Čaj a zmrzlinu. Vraťme se k těm zkouškám.
jak vám dopadly testy? No tak já jsem dělala dohromady dva, jo? Krevní a těhotenský, jo? A oba dopadly negativně. No, a to jsem se celou noc učila. Asi byly těžké otázky, ne? Mě taky zkoušeli, a ne jednou. Jo? Třeba 5 minus 7 plus 2. Kolik byste řekla, že to je? Ježiš, to já nevím. A dva? Já nemám kalkulačku v mobilu, víte? 5 minus 7 plus 2 je 0. Čistá nula! Já vám to vysvětlím názorně, ano? V autobuse jede 5 policajtů, ano? 7 jich vystoupí. Kolik policajtů musí nastoupit, aby byl autobus prázdný? Aha! Ježiš, vy jste tak chytrej. Je vidět, že máte pod čepici, to je z vaší hlavy. Ale vraťme se k tomu řidičáku. Kolikrát jste dělala řidičské zkoušky? No, celkem 3x, jo. No. Poprvé mě třeba vyhodili proto, protože když jsme dojeli ke kruhovému objezdu a tam je, že jo, na té cedule napsáno 30, no tak jsem jí 30x objela, že jo? Nepřepočítala jste se? No to nevím, ale řeknu vám, já už teda jako ničemu nevěřím, jo. No, tudle jsem šla a na dveřích bylo napsáno muži. Ano. No tak jsem ji otevřela, ano. A byl tam jenom záchod. Kdybych věděl, že máte namířeno zrovna tam, tak jsme si tam mohli dát rande. Se mě docela líbíte. A víte, co je na vás sympatické? Že si nenecháte nic nakoukat. No to ne. Ale pozor, mě taky hned tak někdo neoblafne. Nedávno jsme dostali nová policejní auta. No, tak jsem se hned zeptal, kolik to auto jede. Ne? A oni prej 240 km za hodinu. Říkal, jste blbý, hodina přece 240 km nemá, ne? Já ale zamluvili jsme tu bouračku. Víte co? Já si vás trochu přeskouším. Hm? Jestli pak byste uměla popsat funkci motoru. No tak ale to je jednoduchý, ne? No. Přece brm, brm. Výborně. A co blinker? Jak funguje blinker? No tak ten funguje tak, jako když se na něj podívám, že jako ano, ne, ano, ne, ano, ne. Zase velmi dobře, no já vám říkám. Tak dáme něco těžšího. No, klidně. Přijdete na parkovišti k automobilu a budete mít propíchány všechny 4 gumy. Co uděláte? Tak to je taky jednoduchý. No. Hodím všechny 4 gumy do kofru a zajdu si do servisu pro nový. Teda, vás tak něco nezaskočí, že? Jste sympatická. Mohl by být trošku osobní. Jaké pak máte koníčky? No tak jako mým největším koníčkem jsou diety. No, ale jo. Kvůli jídlu na ně nemám čas. No a taky trošku pěstuju jógu. Opravdu? A na kolika hektarech? Já pozor. Já zase, jestli já se mu mohu trochu svěřit, já miluju umění. No. A není to dlouho, se mě podařil takový kousek. Za 10 000 jsem koupil pravý obraz od Rembrandta. Koukáte, co? A co na něm bylo? Představte si, stanice metra Malostranská. Vy jste krásná, vy se mi líbíte, vy. A ty vaše oční stíny, neodolatelné. Jakou pak používáte značku, co? No, abych řekla pravdu, to mě jenom praštily lítací dveře. No. Teď mě praštilo. Teď já jsem vám ale vlastně nedal vůbec pokutu. No, vy jste přes vesnici jela 60 km za hodinu. Ale to není možný. Já jsem nejela přes tu vesnici díl než 10 minut. Takže vy nevíte, že jste překročila rychlost. No jak jsem jí mohla asi překročit, když jsem celou dobu seděla v autě? Já trvám na tom, že jste jela rychle. Ježiš, ale to se vám jenom zdálo, když celou dobu stojíte na jednom místě, ne? Podívejte se, zanecháme těch zbytečných diskuzí a dejte mi řidičák. No to je výborný. Vy policajti byste se měli líp domluvit. Jeden den mi řidičák vemete a druhý den ho po mně chcete? Proč mi řekněte, kolik je hodin?
Za 10 minut bude 11. Ježišmarja, ale já se ptám, kolik hodin je teď. A vůbec to je jedno. Já spěchám. Naschle. Počkejte, moment. Já bych jenom... Mohl bych vám někdy zavolat. Moje číslo je v seznamu, no. Já neznám vaše jméno. Ale jméno je tam taky. Počkejte ještě. Já bych nechtěl být nějaký dočerný, ale mohl bych vás na rozloučenou. Mohl bych vás políbit. Tak, když jste to vy, tak mě můžete políbit rovnou na třech místech. Na třech místech? Mohla byste mi říct, na kterých? Paříž, Londýn a Benátky. Ve vašem rajonu utekl slon. Opakuji. Ve vašem rajonu utekl slon. No, slyším. Už letím. A mohl byste mi pomalu a zřetelně popsat, jak vypadá? Ej, zomrela mi žena, už jsem vdovec. Dal jsem ju pochovat, dal jsem ju pochovat pod jalovec. Ej, kopali ji jamu dré mládenci, ej, kopali ji jamu dré mládenci. Nemohli vykopat do polnoci. Ej, vykopali jamu po kolena, ej, vykopali jamu po kolena. Tady odpočívá moja žena. Ej, vykopali jamu do polpasa, ej, vykopali jamu do polpasa. Tady odpočívá moja krása. Ej, vykopali jamu až po šíju, ej, vykopali jamu až po šíju. Tady ju zahrabte tu bestiju. Tady ju zahrabte tu bestiju. Ještě jsem sám nehoženil, už ma žena bije. Dal jsem si já prihotovit tri dubové kije. S jedním budem ženu byti, a s tým druhým zeci moje zeci, a s tým tretím kija čískom pojdem na zálety. Keď pojdeš ty, pojdem a já, pojdeme oba já. Opýtame šemlinára, co to za novina. Kolečka se obracajú, pšenička se mele, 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 moja milá. Vše vydává, pojdem na vešele. Obracaju pšenička se, mele, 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 moja milá, vše vydává, pojdem na vešele. Tancuj, vykruť
vykrůcaj, vykrůcaj len tu pecku, nezrůcaj, nezrůcaj, dobrá pecka, na zimu ne, a každý perinu, perinu, tra la la la, tra la la la, tra la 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 la, tra la la la, tra la la la, tra la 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 la. Stojí voják na vartě v roztrhaném kabátě, kabátě od večera do rána, rosa na něho padala, padala, tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la. Pobíl cigáne, cigánku, cigánku po zeleném, župánku, župánku, cigánečka, cigána, cigána po zárečkách, vidlama, vidlama, tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la-la. Moc nechápu a vlastně se mi to ani nelíbí na televizních obrazovkách. Když se v nějakém pořadu objeví moderátorská dvojice, tak jeden automaticky musí být chytrý a ten druhý jakože méně chápavý nebo dokonce hloupý. Já jsem moc rád, že my dva jsme to vyřešili noblesně a se ctí, že jsme oba dva ti chytří. Ano, ano, ano. Nebo si Aleši všimni, že když tvoří moderátorskou dvojici muž a žena, tak se automaticky špičkují, jo? Trumfují, zesměšňují, dokonce se někdy i urážejí, jenom aby pobavili diváky, že? A to mi připadá prostě hloupé. Já jsem ráda, že takhle to v naší moderátorské dvojici není. Že jsi zkrátka dokonalý gentleman. Ale tak já děkuji, ale to vůbec není problém, protože ty jsi, Kačenko, opravdová dáma. A není potřeba opravdu se trumfovat. A já půjdu ještě dál. Já se nebojím tě ani pochválit. Proč bych ti měl závidět a nepřát ti tvoje úspěchy? Já to klidně přiznám, že jsme doma všichni viděli všechny díly toho tvého oblíbeného seriálu, jak jsi tam hrála tu doktorku Kellnerovou. To bylo vynikající. Tam se to moc líbilo. Pro mě, Aleši, já tě nechci nějak opravovat výrazně, ale tam nešlo o jméno Kellner, ale Keller, Kellerová. Kellerová. Doktorka Kellerová. Kellerová, Kellerová. No. No. Ale já se taky na tebe moc ráda v televizi dívám, Aleši. Počkej, fakt, jo? No, jistě. To bych neřekl, to mě zajímá, povídej. Opravdu nebojím tě pochválit a dokonce klidně přiznám, že každé úterý sleduji ten tvůj velmi zajímavý pořad Chcete mě? Smíme k vám? No, tak já jsem rád, že jsi naší pravidelnou dívačkou, ale ten pořad se nemenuje Chcete mě ani Smíme k vám, ale můžu dál, že? A nevysílá se v úterý, ale ve středu. To všichni ví, že ve středu, ale tak nebudu kutička, že jo. Děkuji. Jsi se jenom tak lehce zmínila. Jo, no. Ale když jsme u té chvály, víš, tak ještě, já musím třeba na druhou stranu dodat, že se zase strašně rádi díváme na ten tvůj exploziv. To je opravdu vynikající pořad, ten exploziv, a my si bez ní už nedokážeme večer představit. Já ti nechci ti skákat do řeči, ale ten můj pořad se jmenuje Exploziv. Exploziv, no jak máš každou sobotu takovej ten, když se na to taky, vy doma koukáte ten exploziv, jak tam sedíš, tam hoří ty svíčky a ty se, když jsem byl u tebe taky v tom explozivu několikrát. No právě, ale do toho pořadu já zvu exkluzivní host. No. Ne exploziv, ale exkluziv, jako exkluzivní, rozumíš? Exkluziv, no ne, to byl jenom takový jako drobný přeřek, víš, to se stává. Exkluziv jsem říkal, exkluziv. To se jistě stane dobře, takže exkluziv. Ale tak, jak jsme si řekli, nebudeme se přece nějak špičkovat nebo nějak trumfovat. Jak jsi to dělával v tom tvým pořadu, jak se to jmenovalo? No. Sejdeme se na Vlachovce. Prostě na Vlachovce se scházel tak Pepíček Zima možná před lety. Sejdeme se na Cibulce. Já jsem natočil 120 dílů. Sejdeme se na Cibulce. Všichni to znají, když jste chvály, tak si to opravdu aspoň zjistit. Promiň, Aleši, já jsem se prostě jenom přeřekla. Přeřek, ale promiň, a to by se ti jako profesionální herečce nemělo stávat tyhle ty přeřeky. Co kdyby si se takhle přeřekla u vás v divadle Pod Palmovkou? To by bylo. Promiň, ale já hraju jak živa v divadle Na Vinohradech, ne Pod Palmovkou. Na Vinohradech. Na Vinohradech. Tak si to nejdřív pořádně nastuduj, jo? Připrav si. Protože když tady chceš se mnou o tom takhle diskutovat, tak by si to měl vědět. Tak neříkej na Vlachovku. Víš co, ahoj. Vidíte to, jo? Člověk chce
dá mu pochválit normálně a stačí 2-3 přeřeky a on se normálně urazí. To jsem teda v životě neviděl. Mimochodem, to je jako s tím chlapem, který povídá v hospodě u piva kamarádovi, tak si představ, že se rozvádím. Hele, a kvůli úplně nevinnému přeřeku. Ráno jsem vstal a chtěl jsem říct manželce, miláčku, přeji ti krásné ráno, jak ses vyspala? No a přeřekl jsem se a omylem ze mě vlítlo, ty krávo jedna, zničila jsi mi celý život. No, to jsou ty nebezpečné vztahy. Teď už nás může zachránit jenom Vlasta Korec. Vlastíku, co tam máš dál? No, teď tady mám jednu specialitu, ale předtím jeden nebezpečný vztah mého kamaráda. Představte si, jeho žena měla ty svoje dny. Přijde do kuchyně a povídá, miláčku, lásko, prosím tě, proč vaříš ten guláš v 6 hrncích? Ona se otočí a říká, prostě proto! No, tak to je příklad jednoho velmi nebezpečného vztahu. No, ale teď ta jedna velká specialita, která asi lehce naruší sváteční pohodu tohoto večera. Jenže vztahy k životu neodmyslitelně patří. A to i na Silvestra. Takže na scénu právě teď přichází Honza Musil a jeho nebezpečné vztahy. A já jdu. Přátelé, já vás zdravím u speciálního silvestrovského vydání nebezpečných vztahů. Nebezpečné vztahy jsou všude kolem nás a ten dnešní příběh nám poslal pan František Popelka. Pan František Popelka se totiž rozhodl, že už se nebude trápit, už se nebude schovávat ani před společností, dokonce ani před svou manželkou, dvěma krásnými dcerami, dokonce taky před svým psem. A zkrátka nám tady dnes večer řekne pravdu a dojde k velkému odhalení. Tak, no počkejte. Vy zase všichni myslíte na to jedno, myslíte, že se tady bude někdo svlíkat, nebude se nikdo svlíkat, takže úplně v klidu nechejte dívat i své děti, i psa nebo kočku. Dívat se můžou zkrátka úplně všichni. Tak, ale teď už to slíbené odhalení přichází pan František Popelka. Františku, pojďte za námi. Já vás zdravím. Františku, nemůžete se nám odhalit, prosím, pěkně. Jako, dobrý večer, pojďte dál. Posaďte se tady u nás, tak, no. Tady. Tam se posaďte. Děkuji. Klidně, Františku, ano. Tak já už jsem teda jakože přivítal, tak já nevím, jestli vám mám říkat pane Františku nebo paní Františku, já jsem z toho takovej konsternovaný. Popelko. Popelko, ještě takhle navíc, jako doslova. Já vám to trošku dovysvětlím, pan František Popelka totiž se kdysi, no vy se smějete, ale to je vážná věc. On se zamiloval do jedné ženy. Ovšem potom později zjistil, že se ve svém těle necítí vůbec dobře. Začal se trápit. No a rozhodl se, že nám dneska tedy řekne pravdu, protože on se začal cítit býti Popelkou. Jak se vám to stalo? No tak já jsem se nejdřív přihlásil do toho vašeho pořadu, jak prostě kdo si tam líp oblíkne. A ostatní to potom zkritizují. Jasně, rozumíte, Popelku, to chápu, ano, ale dneska to tady máme trošku jako na jiné téma, dneska to tady není o tom oblékání, převlékání. No, ale já to vyhrál, takže já jsem Popelka. Souhlasím, ano, vyhrál jste to. Jenže vy si, Františku, Vy si trošku pletete jako takový to jméno konkrétně a to hobby. Jo? Takový to převlékání se do těch šatů, já bych řekl konkrétně teda princeznovských šatů, kromě toho, že vám to teda sluší. Děkuji. Ale to neznamená, pořád to neznamená, že jste Popelka, jo? Protože technicky ano, ale prakticky teda fakt vůbec ne. No počkejte, tak jsem nebo nejsem? Vám už se to v té palici taky trochu motá, co? Mně se to teda v hlavě fakt jakože nemotá, nic se mi tam neplete, mám to tam pořád jakože srovnaný, protože já fakt netvrdím, že já jsem Popelka. No to bych prosil, no. Protože to bychom potom byli dvě. A pak by si princ nás vybral už jenom podle střevíčku. No počkejte, podle střevíčku, tak já mám 44, takže si myslím, že ten princ by to měl jakože úplně jasný. Jo? Mě ten můj hrozně tlačí, ale podle mě to bude tím plesem. Plesem, on to byl spíš hon. Počkejte, takže myslíte myslivecký ples? No ne, to byl ples v opeře, takže si to dovedete představit. No. Verešová, Borhiová, no. Já. No. Na honu? No tak hon, no on to skoro hon byl.
Protože celou noc, představte si, co? Celou noc mě někdo honil. Františko! Nejdřív to byl princ, pak to byl nějaký baleťák a nakonec ochranka. Jo, a nechytili, co? Jakože. No, ale poslouchej, ty jsi taky docela hezký princ, víš to? Máte hezký úsměv, Františku. Děkuji. Jo, ale já bych to nerozebíral teďka jako mě. Já bych mě úplně z toho jakože vynechal, protože my jsme tady kvůli vám, pane Popelko, a kvůli vašemu příběhu. Popelko, no konečně mě vidíš jako Popelku. Děkuju, brouku, děkuju. A co Menšík? Menšík? No Menšík ten jako nazbíral ty tři oříšky a... Ne, jako to byl film. No. Byl film, já myslím Menšík. Jako na zahradě? Ty už nekvetou teďka jako. Ne, Menšík. Menšík je od jak živa malý meč. No. Tady takhle visí. No. Teda chlapu. Teda. No, visí? A když už ho chlap má, no. Tak na co ho má? A? Co? No a tak já jsem právě myslel, že bychom se mohli šermovat. No, já jsem emancipovaná Popelka. No. Já teda nevím, jako, ale za prvé, už jsem to říkal několikrát, já nejsem princ. Takže se šermovat nebudu. Mečík mám, sice určený na něco úplně jinýho, teda než je šermování. A jedna otázka na vás, taková impertinentní. Byla jste u doktora? S mečíkem? Dejte už pokoj s tím šermováním, s tím mečíkem. Já myslím jako u doktora prostě tak jako, že jste nabyla to přesvědčení, že jste Popelka, abyste s tím něco dělala. Dělala. No. No, a co? No tak jo, tak už jako malej, když jsem byl malý, tak se mi maminka vždycky ptala, čím bych chtěl být a když slyšela, že princeznou, tak vždycky vyběhla za barák a tam štěstím brečela. Štěstím brečela. Jasně, maminka brečela štěstím, asi bych teda taky brečel štěstím. No, mám pocit být ta maminka. No, náš pořad, naše nebezpečné vztahy skýtají mnohá překvapení. To je fakt. Teď přijde krásná dáma, kterou známe všichni. Leze nám pořád do obýváku. Pořád nám tam leze. A myslím si, že vám, pane Popelko, nebo paní Popelková, nebo já nevím, jak to mám. Zkrátka myslím si, že vám otevře vaše krásné oči a že vám úplně změní život, protože přichází skutečná Popelka. Přede mnou Honza se uklání. Já se ukláním, Popelko, zdravím. Děkuju, že jste k nám přišla. Posaďte se u nás. Popelka, ano. Tak toto je skutečná Popelka. Skutečná, tak jestli tohle je Popelka, tak já jsem šafránková poplastice. No, já přece jenom, Františko, zkuste být k dámě takový jako ohleduplnější, vy jste takovej jako tvrdej, zlej. No, jak já k ní můžu být tvrdý, teda ohleduplnej, když tadle, prosím, tadle vypadá, že tady nevydrží do konce roku. No dovolte. Já jsem vydržela macichu, dvě labilní sestry na práškách, vydržela jsem i celý život srovnávání s tou druhou, jak tam jede kůň a zpívá. No jo, tak on tam jede kůň a zpívá. Tak kdo tady potom potřebuje doktora? God zpívá, kůň jede, ty. Ale to nebyla moje pohádka, to říkám od začátku. Říká od začátku. Pane Musil, co si to sem zvete za individua? No, to předvádějí nějaký postavy z pohádek a ještě jim k tomu zpívá kůň. Aha. Tak víte co, s tímhle strašidlem já tady nebudu, to mi za to nestojí. A ještě jí nestojí. Ježišmarja, ale tak prosím vás, furt stojí, nestojí, Mečík, to už je pořád dokola, vy se tady pořád hádáte, jako... Já jsem si myslel, že mu změníte život a vy, že teda to pochopíte, jako všechno, tak... jak je to s Popelkou, teda ne, co tady budeme dělat. No tak víte co, já mám nápad. Jaký? Pojďte si zaspívat. Zaspívat? Jako, no to, věř mi, že to je ta na světě nejlepší krása. Už se tady zblázním už asi. Uvěří, stane se zázrak. Možná, kdo pak to pozná. A dost teda. Jako tady je to jak blázinci, tady to nejsou jako nebezpečný vztahy, ale blázinci. Sednou. Oba dva. Sedněte si.
Dobře, no. Sedněte si, princezny. Tak. No, já si myslím, že bychom tomu už měli dát rozuzlení. V našem pořadu vždycky náš tým přijde, buď to přinese vyhodnocení z detektoru lži, což teda ve vašem případě by se vůbec jako nedalo poznat, tak jsme zvolili testy DNA. Testy DNA. Já jsem dostal obálku už před začátkem. Prý je to překvapení i pro mě, takže jsem zvědav, co se dozvím. Tak pozor. Tak pozor, pozor, jo? Takže testy DNA, ty říkají, pane Popelko, že ať už chcete, či nechcete, jste skutečně žena. No, vidíte to, já jsem tam od začátku. Pozor, to není konec, to bude ještě možná horší, protože testy, ano, testy říkají i druhou věc o Popelce, že tady ta druhá Popelka, která je skutečná, je váš léta ztracený nevlastní bratr. Evžene! Evžene! Já tě tak rád vidím, já tě vždycky milovala. Já byl vždycky smutný. Žena, muž, no, pozor. Z té vaší dávné mladičké lásky tady píšou, se narodilo dítě. A to dítě jsem já, váš syn. A pak, že život není pohádka. To teda není život pohádka. Tati, mami. Ano, a po nebezpečných vztazích by to chtělo něco klidnějšího, proto je tady další silvestrovské vydání pořadu Můžu dál. Podívejte se na tu skvostnou partu silvestrovskou. Herci, teda herci, zpěváci. Herec je tam jenom jeden, zpěvačky, herečky. Vy jste taky herečky, ano, omlouvám se. A ty jsi vlastně plaváček, vlastně taky, abych zapomněl. No, zkrátka a dobře, Standa Hložek. Ahoj. Na Barandově si nedovedeme představit Silvestra bez Heidi Janků. Joška Šmukář v celé své kráse a síle. Joško, ahoj. Ahoj. Petra Černocká a prosím vás, její nové brýle. Je to televizní i světová premiéra nové brýle Petry Černocké. A staré brýle Oldie Wiesnera. Tak jsou nový taky. Ty si mě pamatuješ jméno, to je dobré. Ano, ne. Mám na to hezkou historku, tak až budeš chtít. Jo, ne, já budu chtít sami historky, ale víte co, my jsme si chtěli samozřejmě dneska povídat, nebo já, o Silvestru, o návštěvách, když jsme v pořadu Můžu dál, ale tahle partička se sešla a i dneska na Silvestra okamžitě začali mluvit o svých zdravotních stavech. A mě to pobavilo, protože já jsem zjistil, že ne, že jsem na tom špatně. Vy jste na tom tak hrozně, vás pět lidí. Dokonce i když do šatny přišel Olda Wiesner s Ládíkem Županičem. Ládíku, kde jsi? Tak si pánové hele v rozpuku povídali o tom, co má kdo novýho. Jako kyčelní klouby a já nevím, jaký prášky. Tak já myslím, že by bylo hezký říct si na začátek na Silvestra, jak jste na tom zdravotně, prosím vás. Protože i diváci rádi uslyší, že je na tom někdo blbě. Oldo, vy vyberete, předpokládám, plno prášku. Co máte novýho? Kolena, nohy? Já jsem nohy? Na tom opravdu blbě. Jako. Jo. Já jsem u tebe v tom pořadu jednou řekl, že do 50 to šlo. Ano. Po 50 to taky šlo, ale z kopce. A mám takovou jednu věc, já mám nový koleno, tak jsem samozřejmě na jevišti kulhal někdy a jednou po jednom představení divačka řekla, ten pan Wiesner tak věrohodně kulhal. A já kulhal na to koleno. Proč se nasmějete? Jo, ono je to smutný vlastně. Ono je to smutný. Ne, to je takový jako na rozhraní, jestli se máme smát nebo ne. Ale pane profesore, klidně se napijte a jestli chcete, Petra ukázala nový brýle, jestli chcete to koleno ukázat. Já, a jak vypadá jako nový koleno, že? Jako když bychom se mohli podívat jako... Já, nový koleno... Jo, ne, no, že se budete slíkat úplně. Ježišmarja. Ježiš, to je krásný. Krásný. To je nádherný. Prosím vás, to je hezký, budeme si ukazovat, co má kdo novýho. Krásný máte koleno. Moc li pak to stálo, nebo to je na pojišťovnu dávají kolena teďka?
Krásný, krásný. Tak Petro, kromě nových brýlí, jak ty jsi na tom zdravotně? Všichni ti říkají, jak jsi pořád mladá, vypadáš úžasně. Prostě taky už nějaký prášky, tablety, masáže? Ale já právě nepotěším, já žádný prášky jako neberu. Zachovale jistě vypadám to samozřejmě, ale to je samozřejmě velmi práce mého manžela, že? To je třeba přiznat. Prosím. Ano. No, jestli chceš nějaký... Jestli chceš nějaký prášky ochutnat, já ti dám potom. Já bych mohl taky půjčit. Kluci, já si ráda zobnu, to jo, to já to vyzkouším, jo. Ale jde o to, že já jsem výborný posluchač, všechno mi můžete říkat o svých protezách, o všem, protože já prostě chci vědět, co mě čeká, že jo. Zatím jo, nic. Zestárneš. No, ale jakmile někdo začne o nemocech, vy právě všichni prchají. Já se přisaju k tomu, kdo to jo, a sleduju, protože si říkám, no to bych mohla časem mít taky. Tohle tak a už se připravuju. Tobě se zalíbilo koleno. Hele, a mám pro tebe něco nového tady. Joška, ten má prošťouchlý srdce. To taky možná já ještě nemáš. Já bych mohl taky ukázat ty zvu, ale jo. Já mám hezčí, jak Olda. Větší. Přátelé, větší a hezčí. No tak to já ukážu pak ještě větší. No. Ale vás, to má být zábavný pořad, ne, že si tady budeme ukazovat jízvy celý večer. Navíc ale... můžu půjčit tady... nějaké prášky, no. Že mám ráno 6, jako, tak můžu občas něco půjčit, jo. No, no a, ale tam je zajímavé to, že vlastně na doporučení kardiologu, tak můžu to víno jo. K tomu. Takže vlastně prášky, víno, krásná záležitost a naopak ta kombinace se doporučuje. Aha, hele, a ty jsi chtěl ukázat tu jízvu, nás všechny začala zajímat, víš, jako, a ty máš opravdu jako nový srdce, nebo co máš tam všechno? Ne, já mám jenom ty 4 trubky vyměněny, víš. A to dávají, prosím tě, z prasečích, to je z prasečka? Ne, nebo... chlopej, nemám, to je něco jiného. Já mám jenom bypass, to je přemostění. Jo, jenom bypass. Já ti dostat ve jestli by jak to zaujalo Božka Slezáčka, ten se tam povídá se soudkyní Barbarou o tom, že by taky chtěl bypass, ale to tě čeká, máš jako ropovo, tak když ho chceš přemostit, tak uděláš jiný ropovod. Heidi, ty se tváříš jako, že se ti to vůbec netýká, jako že ty... Mám jizvu. Tady. Já jsem jednou spadla v posteli. To se nepočítá. No, kde bys jinde padala ty, že jo? No, já... Mně bylo 5 nebo 4. Jo, 5 let, no, 5. Jsme si hráli s bráchou, on vždycky vyhodil, já jsem spadla do té postele, jednou jsem se netrefila, spadla jsem na tu pelest. Od té doby mám jizvu tady. Pak mám ještě taky jizvu na koleni, jo. Že jsem byla na operaci menisku. To se nepočítá. Ne? Já spadla. Ve 54 se počítá všechno. Jim se teď začnou vybavovat, když se jim co stalo v dětství. Tando, prosím tě, ty držíš pohromadě, je na tobě něco původního, držím. Nebo? Zatím zaplať pánbu všechno. Jo? Ty nebereš ani prášky žádný, nic takového nemáš? No, beru nějaký prášek. A jinak kupuju prášky na praní. Jako jen. Ano, já jsem rád, že váš zdravotní stav už známe, ale jsme v pořadu Můžu dál. To je pořad, který chodí na návštěvy. Takže víte, co mě by zajímalo dneska? Návštěva, na kterou nezapomenete. Jo, a buď to, jak se někdo nakýbloval k vám, anebo jak vy jste někde byli a něco se tam stalo, máte nějakou návštěvu, která se opravdu nevydařila, nebo až moc vydařila, pane profesore Jizvo? Žáku Cibulko. Ano. Já jsem jeho, ne profesor, ale profesor, no, jistě. On si ze mě dělá legraci. No, ne, to je pravda. Já měl jednou, já byl mlejn, znáš samozřejmě, že jo, a já jsem jednou se rozhodl, že tam byl suchý záchod ještě, teď tam je kadibůdka jinde. Kterou jsem dělal a já jsem se rozhodl, že vyberu ten, že jo, to, co je dole. Ty dobroty, no jasně. Tak jsem se na to psychicky připravil, fyzicky a pak jsem se vybavil taky, vzal jsem si šoufek, což je takový na klacku a připravil jsem si kolečko, jo, že to budu vozit na kompost, no. Tak jsem udělal první náklad a když se vracím, tak najednou na té stráni asi 20 dětí. A já se jako, co tu děláte, no. To byl pionýrský tábor, který se šli podívat, jak herec tráví dovolenou. Takhle nějak bych si to představoval. To je zajímavý, Oldo, já jsem slyšela, že ten mlejn je teda moc pěkný, ale jenom, že je tam takový vlhko, že když ti spadne šumovej celaskon na zem, že ho nestačí zvednout. Když se člověk ohne, že vyšumí. No, to no, si to určitě, to si poslal do světa možná ty, viď? No jo, a houby rostou i v kuchyni. Jo, ale nějaký takový, co tam nechcete. To je jak přijede, a to je taky hloupej vtip, jako, abyste konečně mohli zatleskat, jak ta tchýně přijde domů a říká tomu zeťově, on se jí ptá, říká, maminko, a jak dlouho se zdržíte? A ona říká, děti, až vás začnu štvát,
okamžitě odjedu. A on říká, nedáte si aspoň kafe? Hezky, ne, ale tak... Ale Jožko, prosím tě, co ty a nějaká návštěva, na kterou nezapomeneš? Je něco takového? Tak já jsem víceméně přijel na návštěvu k Jiřině Bohdalové. My se známe asi 35 let. A takovou krásnou návštěvu, že si popovídám, přivezl jsem trošku vínečka. A Jiřina mě říká, ty člověče, já tady mám takových 6 hlav, ty tomu vinohradu rozumíš? Když už seš tady, nemohl bys mě to zasadit? Já říkám, no Jiřinko, jako strašně rád, jako co by ne. Tak jsem si tam našel nějaký ten rýč a lopatu a ona mě ukázala místo, kde to mám zasadit. Člověče, to byla asi nějaká bývalá cesta. To byl samej šutr. Já jsem tu jednu jámu, protože na ten vinohrad se to musí vykopat tak 60 cm. Já jsem tu jámu jednu kopal 20 minut. Znáš, zkrát 20, to je 102. Já jsem to kopal skoro 2 hodiny ty jámy, takže ta návštěva, ta moje, se stála z toho, že jsem vyhloubil a zasadil 6 hlaviček, které do dneška Jiřině rodí. Jo. Nakonec jsme oba z té návštěvy měli radost, protože to byla pracovní návštěva, jako moje. Jo, a ona z toho měla radost, že jsem vlastně přijela zasadil, že nemusela otravovat toho zahradníka, ale do dneška ten vinohrad rodí. Jo, rodí. To byla návštěva, rodí. A troufnu si položit takovou jako vtíravou otázku. Viděl z toho někdy nějakou kapku, nebo aspoň kuličku, nebo si jenom zasadil a už si o tom jenom já slyšel? Já jsem tam jednou byl a ještě nebyly zrady ty hrozny, ale byli tam. Ale až budeme potřebovat něco, prosím vás, nějakou manuální práci, Jožka je připraven samozřejmě. Jo, já jsem v dispozici. Stando, prostě ty už jsi za tou 60. No jo. Tak co ty a návštěvy, máš nějakou hezkou historku, jak jsi někde byl nebo někdo přišel? Já mám jednu, tak zážitku je celá řada samozřejmě, ale teď nevím, co se sem hodí. A když je Silvestr, tak si myslím, mám zážitek, když jsme byli s kapelou v Hodoníně, jsme hráli s kapelou, ale ne s Karlem Wagnerem, ještě předtím, s naší moravskou big beatovou kapelou Express. A tam byl nějaký akademický malíř a architekt, který nás pozval potom po vystoupení k sobě do sklepa. Takový sklep jsem Jožko neviděl, tam měl prostě, tam to bylo jak v luxusním obýváku, a že nás zve na víno. A přinesl víno v takových skleněných demižonech, které nebyly opletený. Jo. Tak jdeme na víno, jo, prostě. A tak náš kapelník prostě vzal ten demižon, napil se z něj jako velký frajer, jo, a položil ho jako opatrně na ten koberec, jenomže to nějak ťuklo a během vteřiny bylo těch 25 litrů vína v tom luxusním koberci. A teď všichni jsme samozřejmě stuhli, jako co teď? Říkám, no my bychom už nejradši šli domů. A jsme se nerápadně začali vytrácet, no to byl průšvih jak blázen. A nedostali jste brčka, abyste to vysáhli? Ne, on nevěděl, co má dělat, on nevěděl, jestli nás má zabít. Nebo koštíř ho neměl, že by vám to táhl, že vůbec. Jakože píte to zde mi, že to bylo nějaký rychlý všechno. Big byťák zhložil. On to chtěl uvíc. Já jsem to nerozuměl. Ale je vidět, jak každý začne okamžitě uvažovat někoho napad zničený koberec a mě, já přemýšlím celou dobu, jak to z toho taky vysát nějak to z toho koberce. To ne, mě napadlo to víno. No samozřejmě, jak vysát, no tak o koberec mi nejde, ale jak vysosat to víno z toho, že jo? Nějakým způsobem. No víno dobrý, ale nejhorší, když rozbiješ flašku slivovice třeba v autě, když jedeš. No to je prej burčák horší ještě. To je nejhorší, ale nejhorší je mlíko. Prodat auto. Prosím vás, končí rok 2016. Já nechci jako veselou historku, ale takový to znáte to tu chvíli, kdy si člověk uvědomí sám nad sebou, že je blbej, že něco řek nebo proved, takový to, kdy jste se letos zasmáli sami sobě, že opravdu teda se vám něco úplně až tak nevydařilo. Pane profesore, je něco takového? Slyšíte mě? Jako, že jsem blbej, jo? Ne, ale taková jako nějaká hezká historka z toho letošního roku. No je taková... Mám takovou zprázdninu. My jezdíme do Kladna, do akvaparku, je to tam takový rodinný, moc pěkný. Přijeli jsme tam v létě a mají krásný taky venkovní bazén a je tam tobogán. Jo. Dost dlouhej, že jo. Tak děti jezdili na tobogánu, já jsem říkal, já si to taky sjedu. A jsem vylez nahoru po schodech dlouhejch a teď jsem sedl a nejel jsem. Já vůbec nevím, proč do dneška. Já nejel vůbec. A já poskakoval po těch 10 centimetrech, takhle jsem poskakoval. A pak tam se plnila fronta, že a všichni viděli moji hlavu, že jo. Tam byl uprostřed můj syn, tak jsem říkal, Berte, pojď, pojď mě odstrčit. Tak oni ho pustili, on sil ke mně a teď mě takhle nohama. Ale zase to bylo jenom o takovej půl metru, jo.
No takhle mě dostrkal dolů, dole jsem se, teda už jak to se srovná, tak jsem se jako poslavil a dosil jsem to pěšky a ta fronta celá. No. Joško, kdy ses pobavil sám nad sebou? Aleši, já jsem se pobavil spolu s kapelou. My jsme letos hráli na nějaké recepci, kdy bylo zasedání Vyšegrádské čtyřky. A samozřejmě, jak tam byly ty různé národnosti, že jo, tak potom přišli za náma Maďaři, a protože ten folklor mají stejně rádi jako Slováci a my. A že jo, a říkají, prosím vás, zahrali byste nějakou maďarskou? A byl tam tlumočník a říkal, no, maďarsky my neumíme, jako to v žádném případě, ale v podstatě jako když ti Maďaři osídlovali to Maďarsko tenkrát, že jo, tak vlastně museli přes tu Moravu, tak jsme se jim snažili říct, že ta maďarština už tak trošku jako byla zakotvená u nás, že jo, třeba Mintenker, Kermidenetvár a tak dál, jako různě. No a potom Honza Rampáček, který sedí tady, tak říká, víš co, zaspívej predmuziku, Verbuňka sa stojí a já jim to zaspívám maďarsky. A my vám to teďka zkusíme, jak to tenkrát probíhalo. Jo, jo, opravdu. Já budu zpívat, on to bude. Dobrý večer. On to bude. Dobrý večer. My vás tleskáme, i vás vítáme. Dobrý večer. Maďarský, jo. Pred muziku. Derb ukizum. Verbuňcha sa stol. Kňubrev a sách i joc. Moju milu. Újom ulim. Namluvať sa stroj. Ťa vulman as i jorc. Počkajte vy. Edy jak čo pif. Verbuňcha so málo. Kňubrev osách olam. Já vám povím. Aj máv mý vop. Co sa mne dnes dálo. Ocas aim and olas. No. Ale to nebyl ocas jako to takovej. Je, já tam je ocas. Jako co sa je ocas. Jo, není, já jsem byl šťastný, že jsem chvilku rozuměl. Alešku, my máme z Heidi krásný nejlepší zážitek. Ano, tak, no, když jsem se dověděl, že budu hrát tenisový turnaj v Karlových Varech, a že jsem si vylosoval Heidičku, tak jsem měl prostě takový hezký pocit do té doby, než jsem viděl na kurtě a než mě řekla, že drží raketu poprvé v ruce. Ne, po druhé. Je pravda, že to jsme se nasmáli hodně. No to jsme se nasmáli hodně, ale potom už, když jsme hráli celý den ten turnaj, tak už to nebylo moc dost. No, mě potom, já jsem potom potkala standovou manželku Alenku. To bylo 0-6. My jsme opravdu jako vyhráli, my jsme byli první z druhého konce, díky mně. My jsme hráli vlastně trojhru, to byla jako čtyřhra, ale já jsem jenom stála, nepřekážela. Ale oni mě tam chtěli, protože říkali, že to je jako, že to je crazy cup. Jo, jistě, jo. Tak se... Ale jak tě znám, ty jsi tam vypadala hezky na tom kurtu. Hrála výborně. Já vypadám všude hezky. Já jsem si dokonce v Uhříněvsi zaplatila pana trenéra. Jo. Chodila jsem, asi pětkrát jsem byla jako na hoďku, jakože se do toho trefovat. Nahoru pan trenér, jo, jo. Zdravím pana trenéra, mě strašně chválil, že na to, že v 54 začíná hrát tenis, mě to docela jde. Asi máš v té ruce správnej grif, víš? Ale já ještě jsem to chtěla doříct, když jsem potom potkala Alenku, tak jsem říkala, ježiš, my jsme hráli s tím Standou, co říkal, až přijel. A Alena říkala, no byl strašně nasraný. Protože bude mě nevyhrá. Naopak, Stando, tím pádem to už byla i tvoje historka, nebo máš ještě nějakou, nebo tohle bylo... Tohle bylo to stačí. Výborně. Tak milá parto silvestrovská, vzhledem k vašemu zdravotě, vy můžete pít ve svém zdravotním stavu alkohol, pane profesore? Určitě žádku. Takže na zdravíčko, všechno dobré v roce 2017. No a my jedeme dál. Kateřino, co je připraveno dál? Už za necelou hodinku přivítáme rok 2017. Ovšem, Silvestr to není jenom chvíle vhodná pro zábavu, ale i pro takovou menší rekapitulaci. Jaký byl ten právě končící rok? To se pokusí zhodnotit Petr Jablonský. Petře, je to tvoje. Děkuju. Dobrý večer. Dobrý večer, tak já samozřejmě sám za sebe hodnotit rok nebudu. Já jsem si dovolil pozvat dneska mnohem význačnější a významnější osobnosti a přislíbil jsem slovo našemu panu prezidentovi, pochopitelně, panu bývalému prezidentovi, panu tehdy skoro prezidentovi, no a možná ještě některým, kteří na tom hradě budou sedět. A abych se dostal do té správné atmosféry, tak když dovolíte, já si udělám jenom prostředí. Ano, dobrý večer, dámy a pánové, já vás srdečně zdravím. Jaký by to byl Silvestr bez prezidenta České republiky,
Zvláště, když je obecně známo, že oslavy jsou mojí oblíbenou kratochvílí. A proto vám musím sdělit zajímavou novinu. Přestal jsem letos pít a kouřit. Musím vám říci, že to bylo nejhorších 10 minut mého života. Ne, netleskejte, dobrý večer. Já, nezlobte se, já jsem zvyklý vždycky hovořit jako první, hovořit dlouho, takže dobrý večer vám všem přeji i Václav Klaus. Samozřejmě, já na druhou stranu vítám, že Miloš tady přednesl zajímavou řeč, ale já bych chtěl říci zejména, že ten letošní rok byl opravdu šťastný. Opravdu šťastný. Rok 2016 byl předzvěstí zániku takzvané Evropské unie. Můj oblíbený skvělý Brexit se podařil. Velká Británie jásá, že odchází z Evropské unie. Naopak Řecko se raduje, že stále zůstává. Bohužel. Možná jste zaznamenali v červnu letošního roku takové ty veliké teploty, ta horka, šílená extrémní horka, to nebylo globální oteplování. To jen ve Velké Británii pálili ve velkém nesmyslná lejstra a nařízení Evropské unie. V žádném případě, pane Klausi, já se ohrazuji. Vůči těm narážkám. Důležité je, že Evropa, Evropská unie žije jednotnou myšlenkou, jednotnou ideou, že všechny imigranty z Afriky a všechny imigranty z Asie sem dostaneme. Bohužel se nám tuto myšlenku ještě nepodařilo přerozdělit mezi všechny státy. Ale myslím si, že se to brzo stane. Vážení přátelé, dejte si pozor, podívejte se, politická korektnost učená Evropskou unii, to je to, co nás posune dále na západ. Takže jestli jste si teď, vážení milí přátelé, udělali venku krásného bílého sněhuláka ze sněhu, tak dnes nezapomeňte postavit i černého, tisíci afroamerického, po případě asijského. A pamatujte si, že čert nikdy nespí. A opravdu asi budu trošku unavený. Karle, vzbuď se. Promiňte, já to teď vezmu za Karla. Tady je Miroslav Kalousek, nejlepší ministr financí ve střední a východní Evropě. Dobrý večer. Já jsem to s dovolením nedávno právě po knížeti Karlu Schwarzenbergovi převzal. Chtěl bych říct, že ctím jeho krásné myšlenky, ctím jeho ohromnou duši, ale nejdůležitější samozřejmě jsou prachy. Zkrátka chci říci ekonomika, pochopitelně. Hlavně zvýšené DPH. Logické. A já nechápu, letos například se velmi hovořilo o protikuřáckém zákonu. Přátelé, proč budeme omezovat jaksi lidské svobody? Proč nenecháme lidi podnikat? Já vím sám, jak je těžké dělat kšefty. Zákony. Vždyť si vemte, kolik ten stát z těch kuřáků má. To je nějakých 50-60 korun z krabičky a to si vemte, že ten stát je probendí, ještě než ten kuřák dokouří první cigáro. Je to tak, ano. Takže kuřáci již nebudou umírat na rakovinu, ale na podchlazení prostě budou umírat před hospodou nebo na balkóně. To se mi prostě nelíbí. A jestli pan Andrej Babiš, můj takzvaný nástupce, tvrdí, že za něj bude lépe, tak to prostě není pravda. Mimochodem řeknu vám pěkný vtípek o Andreji Babišovi. Přijde finanční kontrola do Agrofertu. To je všechno. Tak já jsem se samozřejmě ohradit, samozřejmě to je proti mě, to je nějaké spiknutí prostě. Samozřejmě to je Andrej Babiš, hnutí já, já vás zdravím a
Ale museli se nesmějte, vy jste asi nevedli nějakou velkou firmu, takže prostě nevím, ale já se snažím a dokonce teda myslím, že aj česká kultura díky mně jakože prostě jde dopredu, lebo v Hollywoodu se bude natáčet remake známého filmu Miloše Formana. Je to financované z peněz Evropské unie a bude se to jmenovat Přelet nad Čapím hnízdem. Takže jako teda zavádím ještě takové to EET, to je vlastně elektronická evidence tunelů. A prostě samozřejmě na tomu říkám i světovo, EET prostě. A kdo prostě nebude zkrachovat, tak mě zkrachuje, tak já ho zkrachujem. A kdo mě zkrachuje, tak ho ovládněm. Takže už teraz pro vás je dobro, pro vás je Čechy. Budu všetko tady, možná v roku už 2017 ovládat. Ale doufám, že aj češtinu, to je těžší ovládat. Moment, mám telefon. Haló? Cože jako domů? Na Slovensko domů? Prepáčte, EET volá domov. Děkuju a dámy a pánové, teď si poslechneme směsku neboli medli písní Zdeňka Svěráka, který letos oslavil 80. narozeniny. Maminko, tatínku, posílám vám vzpomínku z letního tábora. Jistě víte, že vám píše vaše dcera Barbora. Strava se nedá jíst, dneska byl jen zelný list. Polívka studená, co v ní plavou místo nudlí, číslice a písmena. Myslela jsem prostě, že budou různé soutěže, slíbili bojovku, pak jsme hráli vybíjenou na ovci a náskovku. Štefan, hlavní vedoucí, chodí s naší vedoucí, která je příšera, scházejí se, líbají se u totemu zášera. Proč jsem se nenarodila o pár let dřív? Dneska bych krásně chodila se Štefanem, co říká si Steve. Proč jste mě prostě neměli o pár let dříve? Řekla bych, nebuď nesmělý, líbej mě Steve. Moje milá plaví koně na soutoku, posou nohou dotýká se jejich boků. Moje milá plaví koně, jsou to koně mý, nad tou krásou ptáci stichnou, jsou to koně mý. Když se zamiluje kůň tam někde v pastvinách, láskou hlubokou jak tůň tam někde v pastvinách. Když se zamiluje kůň koňskou láskou, zpívejte písničku pro jeho klisničku, nechte ho jít. Mám ploché nohy po tetě a fantazii po svém strýci. Už dlouho šlapu po světě a nevím, co mám o něm říci. Když jsem sníval o Nilu a pak se plavil po Vltavě, já věřil spoustě omylů a dodnes nemám jasno v hlavě, nemám jasno v hlavě. Ani k stáru, ani k stáru, ani k stáru, nemám v životě páru, nemám páru, třeba že jsem dosti sečtělý,
sečtěný. Až mi tváře zcela zblednou, zcela zblednou, dal bych si ho ještě jednou, třeba s vámi, třeba s vámi, chcete-li. Třeba s vámi, chcete-li. Na zubní prohlídce školní zjistilo se, že moje špičáky dolní nejsou v ose. Povídá pan doktor Hnátek, milá běto, dáme ti na zuby drátek, srovnáme to. Kdo se mi směje, je kretén a taky cvok. A bude příšerně spleten hned příští rok. Nosím svá rovnátka všude nasazená. Jednoho dne ze mě bude krásná žena. Neopouštěj staré známé pro nové, zvláště když jsou momentálně v nouzi. Možná mají paměť jako slonové, každé ráno tesknota je vzbouzí. Dneska jsi tak úspěšný a nemáš strach, žádný hřebík netlačí tě v botě. Zítra budeš opuštěný starý prach, zítra budeš úspěšný kůr v plotě. Když máš srdce zjihlé, když máš potíže, tak dej cihlu k cihle, těsto do díže. Upeč třeba chleba, postav třeba zeď, žál se krásně vstřebá, začni s tím hned teď, začni s tím hned teď. Nám se stalo něco překrásného, nám se stalo něco divného. Našla dívka kluka nešťastného, zamilovala se do něho. Jim se stalo něco překrásného, jim se stalo něco divného. Našla dívka kluka nešťastného, zamilovala se do něho. Není nutno, aby bylo přímo veselo.
Čas pokročil a já jsem tady opět se silvestrovským exkluzivem. A jsem moc ráda, že mohu přivítat své dva další vzácné hosty, kterými jsou moji herečtí kolegové Ota Jirák a Jaromír Nosek. Pánové, dobrý večer. Dobrý večer. My jsme se celkem nedávno setkali při natáčení seriálu Doktorka Kellerová. Tam tedy negativní postava, kladná postava. No, tobě jsem nejdřív pomáhala, pak jsem tě... Ne, nejdřív jsem tě málem zavřela. Vlastně ubližovala, pak jsem tě pomáhala. Vyrvala ze spáru patologa. Pánové, jak vy dva jste na tom s oslavami silvestrovskými nejlépe? No já řeknu jenom, že mě ten Silvestr tak jako moc nebaví, jo. Protože sama ví, že v divadle člověk pro sklenku nejde daleko a... Takže my máme ten Silvestr tak třeba někdy i 4x, 5x do týdne. No, a najednou, když přijde ten opravdový Silvestr, tak je to takový jakoby organizovaný večírek a většinou to je takový jako nic moc. No a navíc jako ty ani nebýváš v Čechách na Silvestr ani na Vánoce, ty dost cestuješ, pokud vím. To je pravda, no, to je pravda taky zase z toho hereckého soudku, že my utrhneme většinou to volno jenom přes Vánoce nebo když jsou prázdniny velký. A tak já se snažím vždycky být někde jinde, že mě to jako baví se dívat, když mě ten Silvestr tady moc nebaví, jak to jinde vypadá, že tam je třeba nějaký časový posun, tak se mi to nějak dařilo, že jsem byl asi 6x nebo 7x někde jinde za sebou. Někde hodně daleko. Někde i daleko, no. Takže jsi třeba oslavil Silvestra dřív, než mi tady, nebo naopak? Jo, no. Pamatuju si, teď poslední Silvestr byl na Zanzibaru, kde jako ty Afričani měli nějakou takovou slávu v ty 2 hodiny, a teda v těch 12 hodin, a my jsme to u nás měli asi až za 2 hodiny nebo za 3, už si to nepamatuju. Takže jsme jako počkali a slavili si to až potom. A byl tam v té Africe doktor nějaký, který byl bílej, a ptali jsme se ho, jestli by nám nemohl dát jako prskavky, že nic nemáme a že si to chceme slavit až jako v ty ve 2 ráno. A on říkal, že nám je nedá, že je sice tady v Africe, ale že je Ital a že taky čeká, až budou ty 2. Takže jsme si zaprskali pak spolu až ve 2. Zaprskali jste si? Zaprskali jsme si. Prosím, tak to je hezký. Co ty o to a Silvestry? No, já taky tak jako posedím, tradičně u nás, pokud vím, tak ty jsi chalupář, takže ano, tak jako v přírodě ne, já už jsem chalupník teď. Chalupník přímo. Ano, chalupáři jsme byli a pak jsme se tam nastěhovali, takže teď už jsme chalupníci. No a já to, na Silvestra se zmaže v podstatě každý amatér, že jo? Já Silvestra taky tak, nebo už i před, to berou s předstihem. Já to taky tak jako nespecifikuju a nesměřuju k jednomu dni v roce, jo. Já to mám tak rozptýlený. Průběžně. A na toho Silvestra je to pro mě konec konců takový večer jako každý jiný. No ale zase ty jiný večery, kdy teda ta oslava přichází tak spontánně, tak jak to třeba vypadá v tvým případě? No na chalupě. To vypadá dobře na chalupě. Ta chalupa je... 1557 poprvé zmiňovaná v Michovohradišské kronice jako zavedená hospoda na cestě do Žitavy, jo, Formanská. A ten genius locí v té chalupě je a tam prostě jak člověk vejde, tak musí něco odšpuntovat. To je zajímavý. To je hezká věc náhodou. No, ty jsi měl ale jednou takové období, kdy jsi moc tomu alkoholu neholdoval, respektive měl si takové to abstinenční období. Já jsem měl v období, kdy jsem si řekl, že dneska už vydrží každý adolescent daleko víc než já. A už mě to tak nějak ani nebavilo, že to bylo dost v té době, to bylo takový veselý. No tak jsem jedno krásného dne řekl, že končím. A skončil jsem. A všichni říkali, na jak dlouho. Já jsem říkal, co to půjde, no uvidíme. Nakonec to skončilo na 6,5 roku. Těžké abstinence, až se narodila dcerka, tak jsem to zase zapil a od té doby už je to zase v normálu. No a jak jsi to řešil teda, když Genius Locí na té chalupě byl takový, jak si vyprávěl? No to jsem ještě tu chalupu neměl v té době. Zažil jsem v té době, kdy jsem nepil vůbec, tak jsem zažil jednoho nádherného Silvestra. To bylo na Švýcárně, v chalupě na Švýcárně, že jo, v Praze. A tam jsme dojeli a teď se to všechno rozprsklo do těch pokojů, tam se převlíkli do takového jako něčeho noblejšího, to bylo přímo
Na Silvestra pak se to sešlo v té společenské místnosti a teď to jelo. A teď jeli a bouchali špunty a tohle to a panáky a tohle a já furt tu kolu. Kafičko. No, jak se říká, že jako panáků se dá vypít spousta, ale vypít 20 džusů nebo vypít 30 na to nebo nesmysl. To je konec. A přišla půlnoc konečně, tak se zahrálo. Pustili z televize hymnu, že jo. To bouchly flašky, všichni skleničky připijeli, tak já připijel zase s tou kolou. A seděl tam na takovém křesílku, seděl boxer, krásný boxer. A já jako k němu... Jako chlapík, pes, pejsi. Pes, ne. Já jsem spíš na psi, než na chlapík. Krásný boxer. Krásný, přenádherný boxer. Ale nádherný, nádherný pejsi. Krásný boxer. Boxerek tam seděl a... Já jsem k němu tak přišel a říkám, vidíš ty vole, tak jsme tady jediný dva střízliví. A takhle jsem ho plác po zádech a on se z toho křesla zřítil. Ten pes byl nalitej jak pecka. Takže jediný střízlivý na celý té chalupě horský jsem byl já. Jinak tam bylo všechno nalitý. Pak se to šlo klouzat ven, pes lítal hubou ve sněhu, takhle zbíral, pak měl ty krvavý oči, chudák. No hrozně to odnes, měl šílenou kouco. Že mu někdo nalýval pořád do misky chudáčkovi. No. Pak mám ještě jednu dobrou vzpomínku na Silvestra. To už jsem i pil. No, proto jsem si troufal. Máš vlastně život tak rozdělený, kdy jsi pil, kdy jsi nepil? Žena, ano, ano. Před a po. A před a po. Před, po a po. Tak. A úplně po. Ano. A já nerad tancuju. Nemám rád takový ty taneční zábavy a tohleto. A má žena naopak ráda tančí. A tak se mi slíbil, že teda aspoň jednou, to ze mě vymámila, že aspoň jednou za rok s ní půjdu tančit. No a to jsme byli v Karlových Varech, byl Silvestr, tak se mi pozval na toho Silvestra hezky do termálu, tam jsme tančili. Půlnoc, popili jsme šampaňský a už byl nový rok a já jsem říkal, víš, tak do půlnoci to bylo za ten loňský rok, jo, ten tanec. No a teď po tom novém roce, už to, v tom novém roce to už máme na ten nový rok. A prošlo mi to. Takže pak už jsme nechodili. Byl jeden tanec, který byl teda na přelomu. Jeden tanec byl na přelomu a jedno bylo na to a bylo vyhráno. Už tančit nemusím. Taky se to tak dá řešit. No. Já jsem si vzpomněl ještě na jednu teda, jako, že někdy ten Silvestr může být zábavný, i když mě moc nebaví, a to je, jako děcka takhle, když jsou nějaký ty první pitky, tak si děláte různý naschvály, někdo usne, někdo mu dá něco do nosu nebo něco a tak, nebo do ucha jsme někomu lili termixy někde na táborech, ale tohle bylo, že už jsme byli takový starší, že jsme byli na Gimplu a u zbroži našeho kámoše se slavil Silvestr a bylo to u něj doma a on asi jako z té radosti, že to je jako u něj doma, tak se strašně opil jako první, jo, a byl úplně na mol v 9, což taky není nic neběžného, že ty lidi to přestřelí takhle brzo. Ale Broža byl jako, fascinoval ho kapela Beastie Boys tenkrát a nosil, byť byl takový blondiák jak já trošku, tak nosil takový mikádo, úplně nabarvený na černo, což samozřejmě v těch 90. letech najednou, jak se všechno mohlo a tohle, tak si na tom hrozně lidi pěli, jo, říkal se tomu jakoby... design na úkor pohodlí, jo? Že někdo nosil něco debilního, ale bylo to jako super a taky a tohle to stejně ty vlasy, že učitelka ho nenáviděli. No a Brouža u něj doma takhle se pěkně opil a teď jakoby hlavně nám říkal, kdybych se moc opil, tak hlavně v těch 12 hodin mě zbučte, ať jako ať stihnu toho Silvestra tu hodinu přímo. No tak jsme ho nechali, spal pěkně, úplně vylité jak váza. No a dopadlo to tak, že najednou někoho napadlo, už nevím, jestli to byl já nebo kdo, ale že prostě, že jsme mu dali křupky do nosu, tyčinky do uší, ostříhali jsme mu ty vlasy, což jsme věděli, že bude průser, ale ono už bylo před tou 12, už jsme byli taky pěkně. Takže jsme ho tak jako zdehonestovali celýho a teď nás jako vlastně napadlo, že když oni mají jakoby v chodbě, co máš normálně předsíň, tak když se zavřeli dveře, tak oni tam měli velikánský zrcadlo. Tak my jsme takhle v těch... Těsně před tou 12. jsme ho vzali, takhle jsme ho postavili před to zrcadlo. Jeden jsme šli za dveře a zazvonili jsme. A takhle jsme ho probudili. On takhle ty tyčinky, šlehačky, věci, žádný vlasy, tohleto.
A zazvonili jsme, takhle jsme jenom bouchli dveřma. A on se sám vyhodil z bytu. Protože když se viděl, říkal, že se jíháš, my tady máme Silvestra. Vyhodil ten svůj odraz bytu, tak to jsme se smáli a bylo pak jako nekamarádství hrozně dlouho. Asi 3 měsíce nenávist úplná, než to dorostlo, ale tak bylo to poprvé, co jsem viděl, že člověk sám sebe vyhodí ze svého bytu, že tady takováhle držka nebude vůbec. Pánové, já vám moc děkuju za krásné povídání. No a krásný zbytek dnešního večera silvestrovského a za malou chvíli už přivítáme nový rok. A my teď pojďme do světa hudby, protože nás čeká směs těch nejlepších hitů skupiny Olympic. Želva od něho ní. Velmi radno je plavba na to na ní. Oto počkej, až se zeptá na to, co tě v mozku letá. Nic se nebojím a vem si něco od ní. Když se ti dívám do očí, všechno se ve mně otočí. Musím se k tomu začít smát, to jsem zvědav, jak mi dneska budeš hát. A vymyslel jsem spoustu nápadů, kdo tě líbá, když ne já? Kdo tě hlídá, když ne já? Okno v přízemí je zavřené, ty dnes lásko má. Z kraje týdne málo jsem ti hod. Bez cenu pak ztrácíš ke mně kód. Sedmý den jsem s tebou, i když sám, osmý den schází nám. Jsem to já, jak sám mladá, i když jinak jak vypadám, stále mám si zbůh do očí, tomu pár vrázek u očí. Názory jsem málo změnil, muziku mám rád, co jsem cenil, cením dál. Nad vrtavou jen znosím, louží se to v rákosí, k mé hrůze je to, co si, děte čudu, o, nech mě být, já už víckrát nebudu pít. Skončili jsme jasná zpráva, proč o tebe zakopávám dál. Projít bytem já, abych se bál. Dík tobě se vidím zvenčí, připadám si starší, menší sám. Kam se kouknu, kousek tebe mám. Ovšem pozor! Pozor, dámy a pánové, půlnoc se pomalu blíží. Kde máme šampaňský? Já nevím, kde máme Vlastu. Máte šampaňský Vlastu. Už jsem tady, už jsem ano. Tady. Ano, počítáš, pozor. Počítáš. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jo! Je to tady! Máme to tam. Všechno nejlepší. Milí diváci, první slova nového roku budou tradičně patřit generálnímu řediteli televize Barrandov a vydavatelství Empresa Media Jaromíru Soukupovi.
Vážení a milí diváci, dovolte mi, abych vám co nejsrdečněji popřál šťastný nový rok 2017. Aby tento rok, do nějž právě vstupujeme, byl pro vás obdobím plným štěstí, zdraví a osobních úspěchů. Zároveň bych vám velmi rád poděkoval. Vám, věrným divákům, kteří nám věnujete svou přízeň dlouhodobě, i vám, novým, kteří jste si k našim televizním stanicím našli cestu v poslední době. Pouze vaší zásluhou se totiž daří nejen televizi Barrandov, ale i našim dalším kanálům, Kinu Barrandov, Barrandovu Plus i muzice. Neméně vřelé poděkování patří také čtenářům, kteří si oblíbili časopisy vydavatelství Empresa Media, jejichž počet se neustále zvyšuje. Vaše důvěra je pro nás zavazující. Stejně jako dosud budeme dělat vše proto, abychom vám nabídli maximum zábavy. A právě z toho důvodu jsme si pro vás do nového roku připravili řadu nových pořadů a seriálů. Za všechny bych zmínil nové díly úspěšných pořadů doktorka Kellerová anebo soudkyně Barbara. Budeme rádi, když nám zachováte svou přízeň, která je pro nás tou největší motivací. Připijím vám i vašim blízkým, aby byl rok 2017 pro vás úspěšný a přednesl vám vše, co si přejete. Šťastný nový rok 2017.
slavná kapela a nikdo neodolá. Nejlepší band na okrese, jo, ten to drtí. Neúčast se na tom plese omlouvá jen smrtí. Hej, a pijem zelený a pivo bez pěny, jako všechny pátky. Zlem holky nohatý, v čínách upjatý a nebo sukních krátkých. Nejlepší bent na okrese, jo, ten to drtí. Neúčast se na tom plese, omlouvá je smrtí. Hej, zveš tu holku ven a pozor, dej si jen. Muzika,
Tak muzika je láska, tak ako láska je muzika. Tak muzika je láska. Pozrímam novú gitaru, vymenil som ju za starú. Stará mi už neladila, v piesni o láske na tri kilá. Se prohání, v útoku je bakrem, už se vidí jákrem, góly dávat, sklízet uznání. Dáme góla, dáme, v arena zpíváme, holky, kluci, pojďte hrát hokej, bojky pro hry berem, my hokej prostě žerem, od první vůli až po powerplay. Velký sen a touha, jo, to je cesta dlouhá, tvrdý trénink, dres a kouzlo ledu. Taťka s mamkou fandí, s ledním sportem randí a na zápas vezmeme i dědu. Dáme góla, dáme, v arenách zpíváme, holky, kluci, pojďme hrát hokej, bojky pro hry berem, my hokej prostě žerem, od první buly až po powerplay. Světě, máme na tapetě, že na zlatem už vládne jenom sůl. My z historie víme, že zlato obhájíme i přes foul, offside či vysokou hůl.